Tak zdar siláci, vítáme vás u prvního dílu našeho nového podcastu, který se vysílá na Bistrong, což už asi vidíte, ne u mě, ale na Bistrongu, tady s Víťou. A rozhodli jsme se vlastně pro vás natočit sérii nekonečnou našeho nového full castu, no full podcastu vlastně o silovém sportu, kde si budeme zvát ideálně silové sportovce. Převážně strongmeny. Uvidíme možná nějaký... Jako bude to i různorodý, ale převážně to budou ty trenéři třeba, fyzioterapeuti. Jednoho bych chtěl ukecat a ten se moc do toho zatím neto, jako nechystá, ale uvidíme třeba nějak ho ukecám. Každopádně nebudem to zdržovat. Máme dneska teda prvního hosta, což je logický, že je první díl, že? A řekli jsme si, že půjdeme jako z ostra na to. Když máme ten název Fullcast, nebo Full Podcast, já furt říkám krátce. Uvidíme třeba to bude kratší. No takže od tady toho pilotního dílu můžeme dneska přivítat Luboše Kleneckého a jak řekl Jarda, tak je to opravdu full. Tak. Vlastně prostě kým jiným to odstartovat, že jo? Je a je mi čas, že můžu tenhle ten podcast teda takhle odplnit zrovna já. Či blíž trošku možná. Ve full provedení teda. Jo, my děkujeme, že jsi přijal pozvání. My jsme shodou okolností, je to opravdu shoda okolností, jsme po tréninku, že jsme natáčeli trénink ke mně na kanál, ještě na YouTube Vejtry, asi vyšel už dávno, nebo dávno, prostě předtím. A jak jsi trénovalo dneska? No, mě se trénovalo parádně, jo. Byli jsme poměrně v početné skupině, že jo, lidí, takže atmosféra byla dobrá. Byli jsme teda v Padeře, kde jsem byl zrovna poprvý, ale musím říct, že jakoby to je skvělá posilovna. A zároveň jakoby samozřejmě s Jarouši s tebou musí být trénink vždycky jakoby perfektní. Jako, je to dlouhý ukecený trénink, no, takže jsme dali asi dva cviky, že jo? Přesně tři cviky. Já právě jakoby, když jsem na tom tréninku, tak jako potřebuji právě klid, ticho, víš co? Víš, jako by prostě... Jsi zvyklý od sebe? Jsem prostě zvyklý mít ticho. A Jarouš. Půl hodiny se rozsvičuje, půl hodiny kecá a pak dvakrát zvedne kládu, no. Je to tak? A tak víš co, když to funguje. Nebo možná ne. Jo, tak jsi zvyklý, že od sebe ty trénuješ, jak jsme už říkali, v průchodu bývalým. My říkáme tomu průzvet, neboli taky vlastně bušírné, co jako máme my. No vlastně na průzvet si dneska přišel ty. Jo, jo. A docela se mi to vlastně v podstatě líbí. Protože jakoby je to prostě průjezd, klasicky prostě v baráku. A tam mám posilovnu a trénuju úplně sám. Trénuju prostě fakt jako... Což můžou diváci vidět na YouTube taky, že jo? No samozřejmě, kdyby potřebovali se podívat na správná a pořádná videa, tak jakoby ať navštíví můj YouTube. No. Je to tak, mimochodem má velice vytříbený smysl pro humor. Máš tam youtuberský pozdrav i ukončení, neříkej to, ať se podívají, ať mají motivaci. Dobře. A uvidíte opravdu raw, jako silový trénink, prostě... opravdu z takovýhle syrový místnosti, nebo co to je. Mě ještě napadlo, když vlastně se nerad vykecáváš u toho tréninku, tak jak to zvládáš s tím kameramanem, nebo trovají tě taky přitom? Jako ty sice nemluvíš moc, ale... Hele, ne, jako naopak právě, já jsem teda se dlouho rozhodoval, jestli jo nebo ne, ale musím říct, že ta kamera mě jako naopak při tom tréninku poměrně jako sedí. Mm-hmm. A zjistil jsem, že mám jako fakt i lepší jako výkonnost. Jakmile prostě tam vidím kameru dneska, tak... Že si taky si představuješ, prostě, že tebe koukají lidi jako na závodě. Jasně, cítím ten dáv a jde mi to jako mnohem líp, takže mě to jako by opravdu sedlo. Já to říkám vždycky tohle, no, já to mám taky tak. A tak se chceš, že jsi exhibicionista. No, ale mám rád ticho. Tomu tom, jasně. Takže jsi introvertní exhibicionista. Introvertní exhibicionista. To znamená, když můžeme se jenom přesunout, jsme přeskočili trošku ten úvod ještě, a to je jedno, že prostě to pokec. Je to takový na pohodu pokec, žádný strojený, přesně tak. A já skáču zleva doprava, to je jedno, jako, ne politicky samozřejmě, ale v tom rozhovoru. Co jsem to chtěl říct? Jo, že jsi teda závodní typ, jsi na závodech silnější než na tréninku? Nebo... Určitě, pokud to teda není golčák. Tam není nikdo silnější. Tam každý zvedne méně, jako no. Jo, jako to je pravda, no. Ale určitě, jakoby na závodech jsem vždycky, jakoby už hnedka od prvních závodů jsem to měl výkonnost opravdu jako o rozvyšší, no. Což se pak prostě celkově závodí líp, že jo, že vlastně přijdeš na závod, i když třeba se necíš tak ve formě, jak si říkáš, ale třeba zvednu prostě víc. Že já, když se jsou fakt jako lidi, já mám jako nějaký klienty, co závodějí, taky nebo v začátečníkách a spousta z nich jako zvedají na závodě bez tě míň, že nemají právě ty svoje podmínky, nebo ten svůj klid, který potřebujou a ty diváci ve finále ještě jako znervózní, že jo, ty jsou nervózní, nejedí ráno skoro tak a pokazí techniku nebo nějaký takovýhle věci a prostě podají jakoby horší výkon než na tréninku, což já taky naštěstí jaké nemám, já jsem na tréninku extrémně slabý,
na závodě jenom méně slabší, jakoby, ale. Takže jako to se pak ty závody jako užívají líp, že když víš, že jdeš na závod, kdy prostě zvedneš míň většinou, tak jsi z toho ve stresu už týden, že prostě to je jako, to je špatný, no. Tak to je dobrý, takže ono to je tím, že vlastně trénuješ v takovýhle kopce prostě. Ne, takže jsem prostě úplně nadržený na to, že už konečně jako někdo mě uvidí. Hecne, a světlo hlavně. A světlo. Slunce, že uvidíš. Takže prostě se to se tak podívejte. Jako. Dostanu do města, no. Je tak. Jinak teda pocházíš teda odku, jestli dostane trošku k tobě vlastně. Kdo seš vlastně? Tak jsem vlastně jakoby Luboš Klinecký teda. Ano, ano. Jsem z Linska. Myslíš Harry Potter, jak si někdo myslí, že si snědl cel Dudleyho, vole, a já už pana jsem Vernona. Slyšel, že vlastně jakoby, kdyby mě měl Hagrid a Harry Potter dítě, jsem to jakoby já. Jako docela trefný, jako no. Jsem teda z Linska, což je město v Pardubickém kraji. Je to město, prosím vás, není to oblast, jak jsem si myslel já, jo. Já jsem se taky myslel. Vždyť mám maturitu ze zemáku, ale jsem úplně blbej, takže to je jedno. Je to město, je to poměrně velký město. Kolik to má obyvatel? 10 000 zhruba. 10 000, to je obrovský. Velká vesnice. Intergalaktický, jo. Všichni kolem tebe obíhají, ne? Gravitačně takhle. V podstatě, no. A nejenom gravitačně. A jsi jako hlinská celebrita teďko, teda. Jsi silá kroku města Hlinská. No, takhle moderní, vždycky silá kroku nějaký vesnice třeba, že to není vesnice, že to je město. Ale nemáme nic takového. To se musí přihlásit, nebo to vytvořit. Manker. Vytvořit. Mohl bych to vytvořit. Měl bych tam velkou konkurenci. No, tak to je jedno, to se mě neptá, že jo? No jo, tak jo. Tak to jako v Trojboji, když vyhraješ a jsi tam sám, tak si na Instagram dáš, že jsi mistr světa. Hmm. To jako, seš prostě, je to tak? Je to tak. Já to nikomu nezazlívám. Já bych ještě doplnil tady ten úvod o Lubošovi, těma otázkama, který má připravený. Ty jako náhodné otázky a lidi tě třeba trošku víc poznají, jenom pár, takže buď to je to něco, nebo prostě mi odpověz, tak jak to cítíš, zkus nad tím dlouho nepřemýšlet. Tak první otázka. Studuješ? Studuju. A co přesněji? Sportovní vysokou školu v Praze tady. A jaký je ročník teďko na aktuálně? Ale teďka jdu do třetího. Okay. Známky? Známky vynikající. Červený diplom? No to úplně ne, ale jsou dobrý. Co povědě. Zatím mám prostě všechny zkoušky. Jo. Asi takhle. To je hlavní, si myslím. Ano, přesně. Kolik tě je let? 23. 23. Jo. Fakt jo. No tady jsi ve výšce, tak asi jo. Fakt to. Odkud jsi přijel? Z Linska, to už nám tady Jarda prozradil. Až Sorry. Nebo Golčák? Jaký závod by si vybral? 100% děláš. Jakoby, jo? Určitě. To je těžký výběr. To není. Není? Jak to? Ne, hele. Tak až, no, rozveď, až, rozveď. Je, až je pro mě hlavně prostě závod, kde já jsem závodil poprvé ve Strongmanu. A zároveň prostě Golčák je pro mě asi nějakým způsobem jako prokletej. Mm-hmm. Je to takový prostě fakt každoročně. Brnovice. Jasně. No. každoročně v Golčáku prostě mi nevíde forma, když to v Aši. Komu jo, ale... Se to opravdu povede zároveň, až prostě začíná, že jo, tu strongmanskou sezónu. Jo, tím je to, celou... pravda, no. Není ještě dohledný zraněný hlavně. A je to zázemí mě přijde lepší teda. Jo, mi se vám líbí... Vem kontroverzní, jo? Vem velice kontroverzní, no. Taková ta cesta tam, ty vole. A mi se taky líbí víc to prostředí a jo? To zázemí vaši. Já no prostě to... až. Mm-hmm. A kdy bylo to poprvé? Jsi říkal, že jsme byli první závody, tak to bylo... Na strongmanech, myslím. Nebo v kolika letech? Pojď od 12 na hajzlech. Hele, minulý rok jsem byl už profi, předtím jsem byl amatér, to jsme závodili spolu, že jo? Jsi byl rok v amatérech jenom? Právě dva. Dva roky. A pak tě změřili? Ne. Takže 3 roky dozadu jsme závodili spolu, já jsem byl třetí, ty jsi byl čtvrtý, tuším. Správně. Rok předtím se mi to nepovedlo. A rok předtím bylo poprvé. Kámo, a rok předtím se třeba vůbec nepamatuju. A tam jsem možná ani nebyl totiž. Tam jsi nebyl, podle mě. Nebyl. Já jsem byl tam a pak ještě rok potom, jakoby loni. A, takže ty jsi byl 3 roky zpátky třetí v Aši. Mm-hmm. A předloni 2 roky zpátky jsi byl v profi? Nebo ještě byla jedna až? Ještě jedna až minulý rok, už jsem byl v profi. Už byl profi. 3 roky jsem byl v amatérech. Jasně. A teďka jsem byl roky profi. A až si jel po každý, všechny ty 3 roky si jel do Aše? Vždycky. Jo. Takže a to nejlepší místo bylo teda třetí s Aše? V amatérech a teďka v profi čtvrtý. Jo, zbyl jsi do toho už taky to, čtvrtý v profi. S tím, že Polák byl první, takže jakoby... No jasně, no. Vlastně přijel Cirvus, aha, to Kropek. Totálně to tam prostě rozšlapal. Já jsem proti němu závodil na Slovensku, já jsem byl úplně teda, já jsem den předtím závodil v Maďarsku, že jsem šel 2 závody za sebou, v životě to nedělejte, prosím vás, to je, jako můžu mít regeneraci, jakou chceš, já ji mám ještě napřed, asi jsem do toho šel, ale tak bylo to zaplacený, tak
měl velký oči, no. Ne, já prostě mě to vůbec nesedlo samozřejmě, ale bylo to hezký, bylo to vlastně v Tatrách Liptovský Mikuláš a přijeli tam prostě Rumuni, Poláci, Slováci, Češi a tak dále, Litevec dokonce. No a přijel tam právě Cirvus, říkám to správně, Kropek? Robert. Robert Cirvus Kropek. Má ještě Kropek, jo? To já, nevím, Kropek. Ale vím, že je Robert Cirvus prostě. Cirvus? Tak já, ale víme, koho myslíme. Tak tam přijel a já ho znám ještě, když s kluci jezdili, Lukáš Patera s Dominikem Muškým jezdili do Polska na závody, do Harlemu a tohle, tak jsem od ním jako věděl, on už mu je přes 40 snad, možná i víc. Ale já nevím, on ale... On není pořádně netrénuje. No on dělá už asi 3 roky jako MMA. A on si tak jako cvičí furt silově. Jako. A loni v tom Slovensku, on netrénoval vůbec i sipy, říkal, že prostě přijal jen tak jako, že den předtím ještě závodil někde, jen tak jako exibičně. A vyhrál to samozřejmě na Slovensku, úplně jsem rozsekal. A letos to vypadalo, že trošku nabral ještě, že loni byl fakt jako vysekaný dokonce. Ale to, že trošku podle fotek, že nabral. A podle mě, myslím si, že si trošku připravil aspoň na nějaký disciplín, že ten tam výkon byl jako brutální, že by vlastně, ty jsi to ve videu říkal, že by vyhrál, nebo že by byl top 3 i na Giants, já ne? Jsem dělal právě srovnání, no. Protože ten závod byl stejný jako o nejsilnějšího Brita, že jo? Ano. A ta Británie v podstatě teďka tam má jako top, no jasně, top strongmany jako na světě. A on by to prostě vyhrál. On by tam porazil, že by to vlastně vyhrál. Smetnul by tam prostě Bishop a Hickse. Nikdy nevíš, jakoby, aby to bylo, ale jasně, porovnáváme ale prostě ty výkony reální. Šlo to zrovna porovnat. Jo. On by prostě jako... Což já nevím, že s tím Joukem jako... jsme měli 400 pade a on na tom terénu 20-metrovým. To terén je strašný. To je štěrk, jakoby, vítě tohle. Štěrk hrozný, že jo, prostě klouže, že strašný. On to dal po 10, myslím. No jo, jo, dál. Ještě v kroksách, ne? No. To je prostě... To by rozsekal i Hupra by rozbil možná. 150 slech předměstíval, to byl taky nesmysl, no, že? Bicákama, no, bicákama, jasně. Ne, jako by to je masakr. A já jsem teda... Já jsem vůbec tak nějak, jakoby, nebo tušil jsem, kdo to je, že nějaký takový závodník je, ale nevěděl jsem vůbec jeho výkonnost právě. On jak závodní, nezávodí, že ho trénuje, netrénuje, ale koukal jsem na nějaký videa a on frajer podážel on má Mateuše, že jo, i v tom Polsku. Jakože frajer fakt prostě jako světová. Jo, jo, to by taky by možná mohlo, jako bys člověk mohl zapátrat někde, já jsem to ještě neudělal, jestli, co se třeba stalo, že se nedostal levy na World Strongest Man, nebo takhle, no. Když že jsem dostal Mateuš, jestli měl nějaký potíže třeba zdravotní, nebo jestli nechtěl, nebo jestli neměl kontakt, nevím, nebo víš, protože evidentně jako... No, jako patří tam. Jako vlastně, to už, prostě, vlastně už to nedělá, jako ne, a stejně je nejlepší. Jako, že stejně je fůj, jako, počatý, že? Asi jo, no, ale, jako, ale to se tomu možná dostaneme pak těm věcem, jo, odpočinek, protože jako, co si budeme povídat, jako, prostě všichni dřou, jak blázní, machodou, kdo dře víc a ve finále nic, a ještě se zraníš, jako jo. Takže tak, máš tam ještě nějaké ještě otázky? Ještě mám teda 4 otázky a pak pátá, kde teda přejdeme k dalšímu tématu, předpokládám. Hmm. Tady to je všechno něco nebo něco. Jasně. Push nebo strik? Push. Pizza nebo burger? Burger. Jardo. Sakra. Jardo. Aspoň bys bude pro mě. Já, záleží jaký, že? Jseš spíše extrovert nebo introvert? No. Je to těžký. Jako já bych řekl právě spíš jako... Zase, jak jsme prostě říkali, já bych spíš řekl jako introvert, už jenom z toho, že mě prostě fakt sedí třeba na tom tréninku, bejt sám, v tichu, ale jak říkám, pak prostě přijedu na závody a dělá mi to prostě jakoby ten dav lidí jako dobře, no, yes. Takže něco... To je zajímavý psychologicky, je tady to asi jako... Rolada time! Nenáviděl jsem ty Šaviho, Iniestu, Messiho, všech tady ty zmrdy opálený. Všechny viděl, jak prostě nadávají, víš? Třeba ty marla tady prostě jsou jakoby tlustší, než jsou normálně, než jsem zvyklý a ta kláda je jiná. To musíme přijet, ty vole. A prostě to chvíle věci, takže každá ta disciplína je v podstatě to nejhorší, co jako objevíš. Radši máš Harry Pottera anebo Star Wars? No Harry Potter samozřejmě. No, to je šok. Těžká otázka, ty vole. To byl šok. Není. Není to těžká. Máš taky Harry Pottera radši? Já jsem viděl třeba 2 díly Star Wars, podle mě. Díš až prdel, ne? To nezajímá absolutně. Ale to je jedno. Ta důležitější otázka, no. Protože musíme přijít. Jaká byla tvoje největší tělesná hmotnost? Tak. To bylo 200. Rovnejch? Rovnejch. A kde jsi to změřil? Rovnejch 200. Hele, táta v práci vykupuje barevníkovi. Váha do 2 tun. Okay. A tam jsem prostě jakoby nales a zjistil jako 200, no. Jakože rovných, nebo tam bylo fakt jakože... Fakt tam bylo rovných 200, kecáš. Ale musím říct, že když máš 200 kg, tak se nevážíš každý den. No, opravdu jo. No, možná... Když jsi každý den kupal novou váhu. Možná tam bylo i víc, ale zaznamenáno jich nejvíc bylo 200. To je hustý, na 200 cm. A to bylo kdy? No. 1:1, to byl minulý rok. 1:1. Jakože v sezóně, nebo?
Po sezóně. Co jedna ku jedný? Jsem... No, jakoby 200 cm veška, 200 kg. Ty máš rovnej. Já mám právě rovnej 200 cm. To je vlastně ideální jako váha, že jo? To není ani podvýživa. Lidi si myslí, že to je jako, že když máš 180 cm, máš váže 80 kvůli BMIčku, jo? A to je právě strongmanský BMI. No, strongmanský BMI je 180 a 180. Já jsem třeba brutálně podvýživený, jo? Teď ty to máš úplně ideální, jako. To je... A jsem se dostal do rovnováhy. Balanc, to je ten tvůj balanc právě i toho introverta, že jo, tohle. To je ideálka, protože jsi tak vyklidněnej, no, jasný. A říkal jsi loni, jakože v sezóně teda, nebo? Po sezóně. Myslím, že v Brně tam byla právě taky váha, navážela nějakých 193, 194. Mm-hmm. Po sezóně jsem měl ještě jakoby 200, no. A od té doby teda to šlo jak? Hele, od té doby to šlo tak, jakože jsem si říkal, že by to chtěl ubrat. Mm-hmm. I z toho nějakého určitého aktuálního trendu ve světě, že už tam taky nejsou nějaký obrovský hroudy z Idruna, z Briana, a spíš to válčí prostě Hooper a Novikov a tyhle ty. Mm-hmm. Takže něco ubrat a spíš jakoby se zaměřit zase trošku z jiného hlediska. Teďka mám aktuálně nějakých 175 kg. Musím říct, že je to lepší. Jako takže bys neměnil prostě i třeba za, na úkor toho, že třeba jsme se bavili, že ty tlaky můžou třeba i trošku dolů, ale ty jsi docela udržel, ne, ve finále možná. A nakonec jsem zlepšil. Možná i zlepšil. Takže jsi měl si toho. Že jsi zlepšil oproti výkonu, jsem dělal. Oproti Golčáku. Oproti Golčáku jsem zlepšil. Jakoby když se ten úbytek udělá jako dobře, že jo? No. Dobře se trénuje a tak dále. A ty jíš, že jo, dostaneme se pak k tomu jídlu, jíš dobře, až moc dobře možná za svou rodinu, ale. Tak asi to jde, no, jakože je to hodně individuální, no. Takže teďko máš teda kolik, říkal 175? Tak to bych řekl, že máš i víc teda, no. Dobrý kat, ale jako to je ono. 25 kg dolů. Tak kolik to je procent? Ale ono právě, no nějakých 10, ne? No. 12,5, ne? No jasně. Takže to je jako kdybys ty zhubnul kolik, va? 5 kilo. No, ne, nějakých 5, 6 kilo. Je právě jako by udělal těch vysokých váh, že jo? To ty váhy lezou úplně jinak dolů, stejně tak právě když jdeš na nějaký to BMI, že jo? To je procento tuku, že jo? Jo. Kolik máš svoje procento tuku? No, já jsem právě teďka, jsem prostě na 14, že jo? Což je prostě jakoby extrémně málo, ale když to vezmeš to právě já, na těch... To já mám 14%. Když to právě, já mám asi 25. Právě, no jasně, a když to právě ale vezmeš na těch 175 kg. Tak on má kostru jak... No jasně, no. A tak procenta jsou furt procenta, že jo? Kdyby to bylo v kilech, jako... Jasně, procenta jsou furt procenta, no. Procentuálně prostě u těch bez těch kilo to bude jako... Ale jako ty nový, třeba byl na Inbody normálně, nebo ty nový Inbody, ty třetí generace, jak dělá třeba Janča, dělala, to jsem byl taky, no. Tak ty to měří hodně přesně. Máme, pak máš třeba Tanitu, teda ti jdem od nohou, a jak já mám třeba velký nohy, mám i jako, že nejvíc tuku mám jak ženská skoro na zadku na nohách, nebo madl lásky, tak mi to ukázalo, že mám, vole, procenta tuku 35, jo, i loni. Jo, což rozhodně... A kdybych to připočítal jako vršek těla, ruce a tohle, tak se mi to hned o 10% jako skočilo dolů a u Janči se mi to naměřilo asi 25, což furt je samozřejmě dost jako na chlapa asi, vele, možná i zdravotně, nevím. Ale jo, jasně, no, tak asi to máš ověřený, no, tak pustý, a tam pak jsou nějaký ještě procenta tuku jako vnitřností, ne? To jsou ty... Viscelární tuk, jako by uvnitř a jako ten se do toho... Jasně, to je ten zabiják. Ale ten se započítá jako taky, měl by se počítat. Započítává by se, je to tuková tkáň a ten, ta impedance, vlastně ten odpor by měl být stejný, no. Takže, a akorát ti to z toho vypočítá, on asi má možná jiný odpor teda, tím pádem, že on dokáže to inbody spočítat přímo ten vysilární, takže to musí se nějak lišit tou impedancí asi teda, to, když to jako nějaké rychlosti zanalyzuju v hlavě, ale jo, nevím, no. Podle mě by to mělo být jako celkově. Prostě všechen tuk v těle by to mě ukázal v těch procentech, jako jo, takže. A ty procenta jsou pak, moc se teda ověřit, když uvidíš ty procenta, potom máš tu hmotnost ještě, kolik to je kilotuku, a pak koukneš ještě na ty viscelární a ten normální, a když se sečteš, že by to mělo asi sedět. Mm-hmm. Ale jako ta třetí generace toho Inbody, tam byly nějaký úpravy, takže nevím, kecel bych. Mě by zajímalo, jak se cítil třeba po zdravotní stránce při těch 200 kilech. Cítil jsi, no, že už je to hodně? Ale hrozně moc lidí se mě právě ptalo, a jak zvládáš, víš, jako léto, jak zvládáš vetru a tyhle ty věci. Cítil třeba pohoda. Jako na hovno. Úplně v klidu. Jo. Tak ale ty máš já 200 cm. No právě, a mě to, hlavně já jsem těch 200 kilo, neměl, že bych to nějak do toho hnal, je to prostě fakt šlo prostě přirozeně, hrozně. Hmm. Jako víš, že jako, kdybych to hnal, tak já bych měl snad vole 300, víš co. Prostě, to chci, prosím, do příštího prostě, roku a uděláme další díl. To jo, ale musel byste vůbec na větší studio, že? To, no, abych tě přivezl na tom, na karce, ty vole. Ježíš, to chci, no, to by bylo boží. Takže jakoby já jsem po zdravotní stránce vůbec jako by nezhledal nic.
A co třeba nějaký krevní test, takovýhle věci chodíš občas? Všechno prostě v normě. Chodíš jo. Mě, a to je... Já nechodím úplně nějak extra pravidelně, ale když jsem ti měl těch 200 kg, tak jsem občas zašel. No. Okay. Ono jako, že jo, ono, jsme se pak i bavili už na tréninku, že každý má tu svoji ideální váhu, že jo. Že všichni to ženou jenom na váhu, že ty jsi větší, takže máš větší sílu. Už je dneska na tom Wall Strongest Man nebo ve světě je vidět, že to tak vůbec nefunguje. Že ty, co mají tu střední váhu, jakoby, třeba do těch 140, už teď běžně porážejí ty těžký. A i, ale i na síle, jakoby, ne na rychlosti, ale i na těch maximálních výkonech jako některých. Takže jako přímá uměra s váhou tam prostě nikdy nemusí být, protože třeba já, kdybych vážil 180, tak ani na ten trénink nedojedu, takže nic nezvednu. Že jo? Takže to neznamená, že já bych při 180 kilech jakoby zvedl víc, já bych možná ani nepřežil třeba, víš co, ale pro tebe je to, pro tvoji kostru a je to já, v pohodě. Já tak, kdybych vážil 95 kilech, bych prostě byl v prdele. No, třeba 110, jako. To třeba i ve svalech, jakoby, to prostě... tak možná, no, ve svalech to ani, možná ani nejde, že jo, tu vešku, ale prostě to neznamená, že přímá uměra čím vyšší, tím... Jak si některý si to dneska, do dneška myslí, že jo? Jo? Proto v liftingu to tak jako mají přepočty a tak dále. Ale asi to tak jako nefunguje úplně, že jo? Jako no. Hlavně pochopit, že prostě tuk je fakt úplně jakoby zbytečná váha, že jo? Hmm. Nebo třeba, já nevím, na kamionu, že to může pomoct. Jak jste krát v golčáku jako jediný. Jasně, no. Protože jsem prostě byl množství kilodější než všichni. To bylo bez protilana, že jo? No, a tak ty jsi byl jako jediný, kdo je těžší než ten kamion, no, že jo? Jasně, takže já jsem prostě to jako jediný otáhl, no, ale jinak prostě by se to fakt mělo brát, že je to furt sport, ten strongman, a být opravdu nějakým způsobem jako atletický a dostat jakoby sice vysokou váhu, ale do nějaký jakoby určitý kvality. Jasně. To si myslím, že jako teďka nějak určitý nějaký můj pohled jako na jo, strongmana. Ten, jako, to prostě není, to že to není trojboj jako. No jasně. No. Že je to jako sport. Souhlasím. Budem kontroverzní, úborně. Můžeme. My musíme být neutrální, víš co, aby se to pak koukali. To ne? Naopak. Jo, ne asi. Objektivně jsem Windows, nemusím. Má pravdu. Máš tam ještě něco z těch otázek? Nebo jo, máš? Pak mám ten menší segment. Jo, mě ještě zajímalo vlastně teď, no? S tou váhou, jak jsi to měl jako od narození. Narodil se třeba jako 10 kilovej. Hrozný, máma to musel být pecho. Že bych jí pozval. Kolik máš tehy? Jo. Hele, od malička fakt jako obrovské. Já jsem byl ve školce větší než jako učitelky, že jo, jsem říkal. Na mě prostě museli dávat dvě postýlky, ty vole. Počkej, teď mám fakt v číslech, pamatuješ, víš, kolik jsi vážil při porodu? To neřeknu přesně, nepamatuju si to. Je to třeba ale... po čtyři, to je, ne? Ne, je to pět. Je to v pěti, je to kolem pěti. A v rodině to máte jak? Všichni prostě velký, jo. Vždycky. Takže táta má 2 metry? Táta má skoro 2 metry, mamka má skoro 2 metry, děde mu měl 2 metry. Hrajete basket aspoň? Nechopi. V Linsku bohužel. Kdyby jsme byli v Nymburku, tak, jasně, no, tak NBA, no. Jo. Škoda. Tak no, prostě tam kamery. Taky ale dobrý. Já jsem slyšel, že snad nikdy, ještě před tím strongmanem, když začal dělat, takže svážil docela málo jako na svou výšku, ne? Jo, no to se jako vážil k těm sportům, co jsem dělal. No, to nám řekni. Já jsem hrál fotbal, docela dost dlouho. No, jako soccer, jo? Prostě doma je soccer. Tak jsme nehráli, že jo? Jako doma je soccer. Miluju fotbal, popři to. Hrál jsem před stopéra, přesně teda řečeno. Já byl stopér. Já byl, jdu se znovu stopér, jsme si mohli rozumět. No, víš to. A do toho jsem, to bylo jakoby fotbal byl jediný, který byl tak nějak jako Linsku, závodně. Jo? V Vítanově. To byla jako nějaká třetí B třída. Ale to byla nízká třída, ale zrovna když jsem hrál já v Dorostu, tak jsme postupovali, člověče. Do jako... Další rok spadli. To je normální, to jsme měli taky v Rychnově. To je furt. No a do toho jsem basketbal, plavání, víš, jakože fakt hodně sportu. Ještě rodiči do toho jako dávali, nebo třeba měl mě sám, jakože? Mě to fakt bavilo. Bavilo tě to. To jako bylo opravdu prostě, a to je zase, jako jestli jsem prostě introvert nebo extrovert, jako mě bavilo být s tím kolektivem. Mm-hmm. A teďka třeba jsem prostě hrozně rád, jako, že ten strongman jako na sebe. Sám na sebe. Mm-hmm. Víš, že teďka... Tak si dospěl nějak. Hele, já to mám ale podobně, kámo. Já jsem nikdy jako netušil, že budu dělat sport na nějaký jako třeba úrovni, kde jsem za sebe, protože já nejsem takový typ, že si jako věřím hrozně, že nevím, že by šel na penaltu právě, nebo já jsem třeba kopal trest nějaký, to mi šlo, a to nebylo jako, tam to jako nebylo 100%, že to dáš, ty prostě když to dáš, tak jsi frajer, a když ne, tak nic. No, jasně. Jo, ale tak jsem pod tlakem, ale taky ty tlakové věci, kde jako je to na mě,
tak v tom kolektivu, tak já byl úplně, já jsem nemchtěl být kapitán nikdy, já jsem jednou ve starších byl kapitán a tam, jako jsem byl na černo, tak můžu dneska říct. Na černo, jo. No, to není rasistický, no, jako, že jsem byl starší vorok, než jsem měl být, hral jsem nějakýho frantu omáčku, musím si zapamatovat, že když jsem narodil tak, tak se mi to jako šlo, ať jsem byl starší a vyšší, že jo. Ale, takže to, ale jinak prostě jsem nikdy jako nevěděl, že budu dělat, nebo že ti bych neřekl, že budu dělat sport jako individuální. Vždycky jsem miloval kolektivní florbal, hokej, fotbal prostě. Vždycky jsem měl rád tu ten kolektivní sport, no míčový hry obecně třeba. No a pak to nějak změnilo. Fotbal, no jo, mám to jako podobně, no. A ten fotbal, u toho jsem právě zůstal nejdýl asi. Plavání mě šlo, ale asi jako paradoxně nejvíc. Možná kdybych jako... Jak jsi vyplavil bazén? No a kolik jsi třeba, když jsi rád vyplaval? Kolik jsi vážil? Hele, já jsem měl v 15 stejnou výšku, jako mám teďka. V těch 15 už jako nerostu, měl jsem těch 200. Měl jsi tu bratku už taky? Neměl, člověče. Je škoda. A tam jsem měl 80 kilo, no. Kecáš. 80 kilo při 2 metrech. Při 2 metrech, no. Takže jsi za... Kolik let přibral kolik? Ale když to bylo teda ve 22 jsem měl 200 nejvíc, tak za 7 let jsem přibral nějakých 120. Tyba, to je dobrý trend, jako jsem každý rok. Jsem přibral za 3 roky 20 kilo a byl jsem rád, ty vole. To je slušně, no. Ale jakoby ten fotbal jsem hrál nějak do 18. Takže jsi byl běhavý typ, anebo jsi byl poziční? Vůbec. Takže jsme jaký můžu podat ruce. Vůbec. Já byl právě běhavý. Že by byly motorový myši, vy malý věcky. Na lineu nebo dopředu, jsi běžel hlavička nic sice, že jo? Ale mezi nohama zproběh tomu stoperovi a bylo to vyřešený. A hodně takový technický typ jsem byl. Jo, takže rozuměl jsi s balonem. No jasně. Ale neudělat moc rychlých kroků, nebo naběhat. Dával jsem prostě hlavu, jo, té hře. Prostě jasně, záru, ne. Viděl jsem, hrál hlavu, a to takže dostal. Měl jsem prostě přehled o hřišti, posílal jsem prostě balonek. A co, nějaký oblíbený klub máš nějaký? Nebo sleduješ fotbal do dneška? Ale sleduju, opravdu teďka se ještě jak? Furt jako rád podívám. A zároveň samozřejmě hraju FIFU, jo. No, tak dáme rychleji takovýhle segment o fotbale. O fotbale, jo. A proč zrovna Strongman Sport? Jakože, jak jsi dostal z toho fitka zrovna ke Strongmanům? Já jsem začal s Trojbojem. Jasně. Tak jsem měl první závody v Trojboji, nebo úplně první závody jsem měl jenom v Mrtvole, tady v Praze. Tady v Praze, jak se to jmenovalo, no to je jedno, nějaký prostě Deadlift Challenge. Ale Deadlift Challenge bývá. Jo? Každý rok. To bylo by v Trhačkách normálně, ale... To bylo best, člověk. Jo? Ale počkej, ale to bylo... Před 5 lety byl první ročník, nějak tak. Nějak tak, no. Deadlift Challenge, že jsme na Deadlift Challenge. No, tak něco takového bylo první. Pak bylo Extra Fit Cup na Koupálku, Mrtvola Bench, a pak celý Trojboj. Tam jsem byl pár závodů, takový ty klasický mistrovství České republiky, mistrovství světa. Jaký byl výkon? Něco cinklo. No, nikdy, hele, v Trojboji to cinklo úplně vždycky. Ze začátku, začátku třeba ta Mrtvola, tam jsem se umístil nějak úplně vzadu, Extra Fit Cup taky, a jak jsem začal dělat ten nějak celý ten Trojboj, tak jsem vlastně v podstatě jako byl první, ale v tom Trojboji to jako v podstatě nic moc nezajímá, protože já jsem byl dorost a už v tu chvíli jsem byl prostě open, že jo. Tak kolik tady máš prostě lidí v openu, no. Jasný, jsem prostě kolikrát přijel na závod a byl tam sám. Víš, jako, a absolutku zase na druhou stranu pro mě byla nesmyslný, jako vyhrát. Jasně, jasně. Takže z nějakého i takového hlediska pak jsem přišel k tomu Strongmanovi, no. No a to jsi přišel, teda, jak konkrétně, někoho jsi snažil, že tě ukázal, naučil, nebo jsi viděl závody někde? To je taky docela zajímavý, protože táta má příbuzný v Mostě. OK. A jsme tam jeli, Dernerovi, a Adam Derner, jestli... Měl to, jak se říká. Adam Derner. Hele, závodil chvilku v amatérech, to už nezávodí vůbec. Ticháč, ale... ne, Michal Tichej, to není... No a víš, jak v Mostě měli ten sklep? Zhruba, úplně, ale úplně ten původní, byly tam schody síly, pneumatika, jouk, jednoruční. Já zhruba vím, já jsem měl jen video jenom. Právě u nějakého fotbalového hřiště to bylo. Nebyl tam, tyhle, tenkrát Dominik tam možná jel s Lukášem, natáčel tam něco na Facebook, tyjo. Hele, nevím, už to hlavně nefunguje, jo. No jasně, to ne. Už to jakoby není, ale tam právě na mě ten příbuzný kouknul a posiluješ, viď, a no jo. A on tak nechtěl by zkusit jako Strongman, jo. A šli jsme právě a on mi ukázal tenhle ten sklep, no. To bylo jakoby vyřízené, že to bylo prostě hotovo. Od té doby už neviděl světlo. Od té doby prostě jsem takhle. A co jsi tam vlastně dělal? Ale za příbuznýma, za tátou jsme jeli. Jsem všechno cvičit, nebo ten příbuzný ti řekl? Ale my jsme úplně prostě jeli za příbuznýma a já, ty vole, jako proč bych s váma jezdil, víš?
Prostě klasika, přijeli jsme a super, a právě tenhle ten frajer jakože posiluju, a takže mě vezme do posilky, a tak jo, a prostě tam je taky ukázal strongmany a fakt prostě klasický bordel, prach, prostě hnus, pot, krev, něco takového, jako mám prostě tak. Jasný, no. A takže to byla láska na první pohled, jo? Jako úplně, ale vlastně nevěděl jsi v tu chvilku vůbec, co znamená strongman, prostě, vůbec, nebo myslel, ne. Třeba můj první jako pocit byl, že to je železný zákon, co trhá zlatý stránky bradavkama, jako jo? Víš co? Ne, on mě tam prostě ukázal nějak atlasy, ukázal něco, jak zvednout kufry, myslím, že jsme šli atlasy. Rovnou atlasy, no. Je s tím disciplínu, no, tradiční respektive. A pak prostě tak nějak prostě jsem to tak nějak se do toho dostával. A když jsi pak trénoval teda doma, nebo už jsi se pořizoval? Já jsem pak hodně dlouho ještě trénoval normálně v klasické posilovně. A do toho jsem právě zkoušel ty závody faši. Jasně. A Žďár, myslím, že byl ten samý rok ještě. A zjistil jsem, že to jakoby úplně ty strongmanské disciplíny není to samý, jako když to prostě trénuješ na té ose. Takže ty šel do vaše na závody i bez toho, než bys pořádně trénoval ty disciplíny. No jasně, úplně prostě. To asi každýho první závody v té době, nebo pět let zpátky, deset let zpátky, tak každý chodil na první závody bez disciplíny, mi přijde. Takže když ho zeptám, tak to bylo všude stejné. A v podstatě, když se kouknu zpětně, tak jako prostě bez nějaký jako přípravy, víš, že prostě jsem trénoval a řekl si, no, tak ty strongmani mě jako v Mostě bavili, tak se přihlásím do Laše. A jako bavili mě ty závody strašně, mě to jako chytlo. Hlavně jsem už v té době byl takový jako větší. A prostě to tam koukali, viď? A byl jsem tam prostě hvězda, že jo, všichni na mě čumili. A všichni, tyho, ty nás jde rozsekat, že jo? Já si pamatuju, když jsem byl poprvé v Aši, to jsem byl s tebou, ještě před tebou, nevím, třeba 3-4 roky zpátky, spíš ty 4, jsem byl poprvé. Když jsme tam natáčel nějaký ty... Ne, to bylo ještě podle mě rok předtím. A pamatuju si, že právě jsem tě viděl, taky jsem říkal z toho důřku, tyho, co to je tady, co to tady jde za borce, a pamatuju si, že jsi měl velkou základnu fanoušků, že tam prostě, nevím, jestli jsi ty lidi získal, nebo jestli to byly známí rodina, ale že prostě tam seděli a třeba 10-15 lidí tam už řvalo, jenom prostě... Že jako jediný vypadal jako strongman, že jo? A pamatuju si, že vlastně úplně jsem říkal, tyjo, tady mám nějaký fanoušky, tady takový obr a... A to mě napadlo, když tě lidi potkají takhle někde v Sámošce nebo v obchodě nebo na ulici, říkají něco někdy, nebo ne? Hele jo, určitě. Co třeba, řekni nějakou jako pikošku. Prostě... Hele, taková hodně velká klasika jsou buď děti, že jo, a nebo takový prostě starší lidi, a nebo takový jednodušší lidi, jako... A co třeba řeknou, já totiž mám já... co mám jako z naší jako zkušeností, tak jestli se trefíme třeba do prvních jako těch keců. Takový prostě nejčastěji, co je třeba zajímavý, tak oni jako typnou, že jsem nějaký bojovník. Oni prostě kámo, jakoby... Už ty judista? Jo, jo, ne, že se prostě nebo... vypereš, no. No, anebo, hele, vzpěrači jdou, vždycky říkali. Jo, jo. A pak vy jste judisti a Dominik, jo, 160-kilový judista jsem. No. A děti jsou klasika, jako prostě mami ten je velký, že jo. Jasně. A horší je, když prostě ta mamka pak jako odpoří, nech toho, to se neříká. Víš? Tak to je takový. Nechci být taky takový. No, takže takhle, ale jakoby... A samozřejmě už se mi párkrát stalo, že prostě zastaví, vyfotějí, tak to je takový příjemný, no. A zastaví tě jako lidi, co tě znají, nebo jen tak jako kolemjdoucí? Hele, kolemjdoucí se mě jistalo. Jako, prostě, jo, jo, že se právě jako třeba zeptají... To je estetika. Kolik vážíš a vyfotějí se s tebou, víš? To se mě stálo, jakoby... Prostě já jsem sběratel velkých mužů. A nebo kolik vážíš? 150, to je málo. To už mám, Právě jako by třeba divný... Franta z fabriky nemá 150, to je v pohodě. Divně by to mohlo být, ale když máš 10 kilo, tak vlastně to divný není, že jo? No, jasně. Prostě vidíš dinosaura, že jo? A teďkon teda, když vezmu, přeskočíme teda na pár let, a jak teda vypadá tvoje příprava teďkon třeba, můžeš to třeba říct celoročně nějak, nebo... Předsezóní možná spíš, jakoby třeba dejme tomu od začátku roku až do sezóny, pak během sezóny zkuste nějak shrnout, jenom můžeme to pak rozebrat do hloubky víc, třeba že můžu se třeba pak ptát, uvidíme, ale co bys řekl jako o svém tréninku vlastně, jaký to je trénink, jak vypadá i klidně split nějaký, můžeš říct, to jak nechám to na tobě. Split, no tak já možná klidně začnu tím splitem. Vlastně hodně se mě osvědčilo 2+1, to znamená prostě dva tréninky trénu a jeden den volno. Ano. A ten mikrocyklus je nějaký 2+1 a teďka těch dva. A mám vlastně z toho trojboje hodně tam mám zanechaný, že v tom každém tréninku já prostě musím mít dřep, bench a mrtvolu. Fakt jakmile jsem zjistil, že jakmile tyhle ty tři cviky tam nemám, i když třeba na těch závodech ty cviky jakoby nejsou, tak ta síla jakoby u mě jde rapidně dolů. A dokonce možná právě, jak jsem jako zvyklý hodně z té klasické posilovny a ne z těch disciplín, tak třeba jak kdybych jako by
nedřepoval, tak třeba jouk, jakoby trénovat jako samotnej, to by mě šel dolů. Jakože fakt, kdybych třeba si měl vybrat, jestli vypíkovat dřep, anebo vypíkovat jouk, a i když bude jako na závodě jouk, tak radši vypíkuju ten dřep. A to je výborný point, a to je, já jenom také přeruším, skočím do toho, to je přesně proto, proč ten podcast chceme dělat, nebo tyhle ty rozhovory, protože vám, co to koukáte, třeba i mladí kluci, co třeba začínají cvičit nebo takhle, nemáte třeba trenéry, který třeba tomu rozumí, tak si z těch rozhovorů odnesete tady ty poznatky, které prostě jasně můžou vyhovovat jenom tobě, někomu nevyhovovat třeba tak dále, ale já si myslím, že většina těch nejlepších jakoby sportovců má nějaký věci, které fungují pak většině lidem, se dá říct. Jo? Mám to takhle i u klientů, že prostě pak vidím ty společné jmenovatele. A to je přesně ono, co říkáš ty například teďkon, že furt ten dřep, třeba základní varianta toho dřepu, jo, dejme tomu nějaká prostě, ať už to je high bar, low bar, to je jedno, je to furt ten základní pohyb toho dřepu, který přináší obrovský benefity všeho možného. Když dáš pak pryč, tak jak říkáš, můžeš píkovat ten jog a vůbec to neznamená, že to jako, že jo, zase třeba se ochuzuješ pak, když ten dřep tam není nějaký rozsah pohybu. Třeba i mobilitu, kterou pak třeba neděláš jako místo toho, že jo. A další tady ty věci, takže jako dobrý, že to říkáš, no. Jako mám jako stejný pocit tomu, nebo stejný názor v tom, takže super. Určitě, no, tohle to jako by se mě osvědčilo fakt tam držet tyhle ty tři základní cviky, jako mi neříká se tomu jen tak jako pro nic na nic. Jasně, základní prostě cviky. Více klubový hlavní, nikdo to nějak vymyslel, že jo? Jo, takže na tomhle tom já to jako vstavím a k tomu prostě dávám nějaký strongman disciplíny. Já mám to rozdělený, když teda bych měl říct teda přesně. To mě zajímá. Tak první den je dřep, k tomu jouk. Jdeme tomu třeba pondělí, že jo? V pondělí, jasně. Řekneme teda pondělí. Dřepa, jouk, jasně. Jede dřep, jouk. Pak tam mám atlasy a pak běhání s pytlem. Dáváš si konce darmo rozpis, je ti to jasný? Určitě, jako v pohodě, ono to stejně. Bude vysílat, víš, jako, aby svědě, jo, ne, já to jako klidně hodím, protože zároveň vím, že jsem měl pár sparingů. Měl jsem jich pár jako z toho důvodu, že prostě to málo kdo dal. Nevydrželi. Že prostě všichni vydrželi, no. A takže jakoby zároveň klidně to zkuste, ale jako mi nezaručuju ani, že to bude fungovat, prostě jasně. Říkám to, co tak funguje. Tak ono, ten split tak je jedna věc a pak, jak je to opravdu postavený do podrobná, což můžeme třeba rozebrat, že jo, z dlouhodobého hlediska, nebo nějaký prostě cyklování, tak to už je další věc a to se, já vždycky říkám, že žádný split není špatný, když je dobře intenzitou postavený, že jo, prostě jo. Že můžeš klidnit každý den trénink, ale samozřejmě ta intenzita nemůže být velká, že jo? Což zase pak se nehodí třeba před závodama a tak dále. To je jedno. Dobře, tak to máme první den. To máme pondělí, úterý máme Kládu, okay. Šikmou Kládu a doplňky na ruce. Šikmou Kládu, jakože bench Kládu? Jakože bench. Myslím si, že máš nějakou šišku. Ale se zatočenou do práva. Takovou... Šikmej bench s Kládou a pak nějaký ruce, ramena, biceps, triceps. Takže jakoby klasika. Vršek, že jo? Do toho třeba já trénu ještě krk a předloktí. To jsem taky se chtěl potom zeptat. To je taková ta klasika, že jo? Pak je teda den volna a pak je mrtvola, ohrada nebo kufry. Pak tam mám zase atlas. OK. A nějak se liší od toho prvního atlasu? Liší se. Ze začátku já jedu bez vosku a dřep jedu v celém rozsahu. Já jsem se řekl, že dřep s voskem, ty vole. Mezi půlkama. A co jsem řekl? Já teďka vůbec nevím, co jsem řekl. Řekl jsem, že v atlasu jezdím bez vosku. Jo. Ze začátku. Ano. Začátku přípravy? Nebo z začátku tady? Přípravy. Jo. Mám to... Ze začátku přípravy je prostě atlas bez vosku. Chápu. U dřepu je v plném rozsahu, ano. To znamená prostě do kolen, asi vím, kam míříš. A pak nahoru a u mrtvoly jsou takový jenom pozvedy. A jakmile se jde do vosku, tak u dřepu je zase normálně klasika, ale s voskem a u mrtvoly je one motion. Jo, OK. Zajímavý. Jo, to je jakoby... Zároveň mám u toho atlasu i občas jako rád držení, třeba jenom v té spodní fázi. Jako licis to hodně propagoval. Vrchní fázi, jo, licis. Ukazoval. No. Takže protože vlastně je to, nebo co je asi na tom zajímavého, možná ten point, že ty atlasy jsou jako letošní sezóny jsou docela častý jako na závodech. A i ve světě pak třeba je to disciplína, která je skoro vždycky. Už se končí, třeba v Maďarsku jsme s ní začínali, jo. To je jaký výborný. Ale že je skoro jako tradiční disciplína, že mít jako najetou a vlastně
získat ani maximum bodů jako... Přesně tak. Ale mě fakt jako, když se koukneš na nějaký ty světový závody, tak jak říkáš, jsou prostě na každých závodech se tím končí. A nebo jsou dostřely, že jo? Na VSM jsou... To je další věc, no. Takže to z tohohle důvodu prostě si myslím, že ten Atlas dvakrát v tom tréninku má svoje jako umístění, ale zároveň zase na to hledět hodně jako individuálně, protože pak třeba jakoby zase nějaký zranění, vzhledem k tomu, že to jezdí zase hodně bicáky často. Bicáky jsou na to hodně choulostivý, takže se k tomu musí nějak zase jakoby přistupovat. Jasně, prostě nějaká adaptace v tréninku, nejít rovnou dvakrát v týdnu Atlas těžký jako prase, že jo? Zase si z toho ty malý tohle odnesou, víš co, a budeme tady ve... No, ne, tak jako je to o tom, že jo, prostě adaptace v tom tréninku je jako zásadní a pak klidně můžeš jezdit dvakrát v týdnu skoro všechno, ale prostě nějak normálně poslouchat se. A jak říkáš, jednou to máš třeba těžší, jednou to máš one motion, že jo, což může být vlastně jakoby lehčí váha, dejme tomu, nebo se pletu. Ten one motion jako zrovna máš jako dobrý, ale nějaký malej 80-kilový člověk prostě dá to menší váha, třeba one motion, ještě třeba bez vosku, tak má to spíš technický, že jo, tak může to brát i v rámci nějakého kardia nebo něco na minutu. A technika je na techniku, takže když něco jdete dvakrát v týdnu jako disciplínu, tak třeba jednou opravdu jako těžce a jednou třeba fakt jenom na techniku. Jo. Třeba i loga můžeš jít dvakrát v týdnu a jednou to prostě jenom vipruješ minutu v kuse a dá ti to taky strašně moc, že jo, nejde to jenom o těch maximálních vahách. Dobrá, takže zbývá nám čtvrtý den. To máme teda čtvrtek a pátek je Excel nad hlavu, benče a zase doplňky na ruce. Mm-hmm. Zase krka namotávání na přehnutí. Takže a záda máš k mrtvolám? Asi, že jo? Co jsem viděl? Jo, ještě že vlastně jo? U té mrtvoly mám přítahy. Přítahy, jaký ty pedly, jaký ty věci. Věci a to a znamená... Pak se to samozřejmě liší ještě vzhledem k přípravě na nějaký závod. Jasně. Že tam je právě třeba ten car deadlift. Ty disciplíny tam prostě upravuješ. Jo, určitě, ale když máš třeba car deadlift na závodě, tak ten klasický deadlift tam furt máš. Jo. Jasný, protože ty máš i ten trabarový deadlift, jo? No jasně. Takže to. Takže takhle, ale tohle to je nějaká hlavní jakoby stavební kostra. No, a pak vlastně tréninku. V neděli by se začínal už ten pondělní trénink, říkám to správně. To jako takže vlastně znova. Tvůj tréninkový týden je jakoby 6 dní, protože 7. den jakoby, jo, 2+1, 2+1, 3, jasný. Takže jsem dřív taky cvičil, než mi to pak začalo srát s prominutím, protože jsem právě neměl ten přehled toho týdne. Ale cítím, že by mi to sedělo i teďko. Ale já pak mám rád, že to je fakt ten týden a že jste tak jako to, že třeba na víkend někam jezdíme, nevím, do gymu nebo mamce a tohle z toho a vím, že tam nebudu mít třeba něco a že mi zrovna vyjde třeba loglift na neděli, který nemám, tak z té to nemůžu pak jako by dělat. Takže když jdeš tady ten systém, co jdeš ty, že ti vlastně jedno, jaký den to je a že dodržuješ 2+1 pořád a je ti jedno, jaký to pak den vyjde, tak to můžeš si dovolit asi jenom ve chvíli, kdy víš, že jsi v tom jednom gymu třeba, že jo. A když hodně cestuješ nebo tak, nebo víkendy jsi pryč, tak já kdybych tohle dělal, tak jako půlku těch tréninků mám na prd, no. Takže já jsem si to pak udělal na ten týden. A jako, já mám rád, tak to máš ty, právě to je podle mě úplně jako super split, nebo super jako rozdělení, i co se týče regenerace. Ale jako musí to mít ty podmínky, aby byl furt. Já kdybych byl pořád buštěný, tak taky jak můžu jet, že? To je jasný. Jo, ale to se dostáváme do jiných jakoby, rozpisů. Ale když se ještě když jakoby rozeberu, takže ty vlastně dvakrát v týdnu, dejme tomu, máš vlastně overheady, normální disciplíny. Takže vlastně všechno se to vlastně motá kolem strongmanských potom jakoby disciplín, že loglift nebo axel, že jo? A doplňky pak máš nějaký tlaky, incliny, bench a podobně, ruce, krk a tak dále. Dobrý, to je zajímavý. A nebo zajímavý. Prostě. No. Je to zajímavý, ale je to vlastně jako podle mě docela dobrý návod, i aby si někdo vyzkoušel. Samozřejmě zase začít pomaličku, že jo. Ale klidně i v gymu si to vyzkoušet bez těch disciplín, že jo, prostě takový nějaký rozpis. A je to za mě jako fajn. A no. Mě by zajímá ten krk. No. Proč vlastně trénuješ, nebo co ti to dává? Aby vypadal jako ten zápasník, víš co? Mike Tyson, že jo. Ale já jsem jako hodně rychle pochopil to, že jsi fakt jako silný, jako tvoje nejslabší partie. Mm-hmm. A funguje to tak nějak, ale jakoby u všech svalů. A ten krk... Je penis sval? Nebo? Není sval. Není dobrý, tak... Ten je právě... Ale srdce je sval. Takže já mám šelest, takže to je blbý, no. Fakt. Mě doktoři v 19 zakázali zvedat váhy. Jo. Tak jsem si rozhodil stromery. To já jsem měl zakázaný taky hodněkrát, no. Oni zakazují furt něco. No, nicméně ten krk třeba konkrétně, u čeho je fakt dobrý, tak je u stability třeba při tlaku. Aha, jasně. No všeobecně. To pokračuje, že do těch trapezů lopatek. A třeba když se jdou, stivo, jsem to drknul. Když se jdou třeba kufry,
tak zase ty potřebuješ být jakoby co nejvíc stabilizovaný. Mm-hmm. Tohle se za mě tak nějak odkoukal od závodníků Formule 1, že jo? Ty to hodně posilou tohleto a hodně do té rotace a tyhle ty věci, aby vlastně, když jedou ty zatáčky, ano. aby jakoby vlastně nic nezadělo. Vlastně ty fajteři taky, že jo, u toho... Na, to je ta další věc, když dostanou prostě pecku, že jo, aby nebyly zase takový otřesy. Zároveň třeba, když jsem měl tačky poměrně u těch tlaků, tak tohleto to taky pomohlo. Jo, takže když... Aby lidi pochopili, předmístíš lodli, motá stíška trošku, jo, což s příhodností může být častý, nebo nějaký tlak venku, já to mám taky často. Na závodech ti svítí ještě do ksichtu, že nebo něco. Já jsem tohle to právě teďka řešil jako hodně, no. Aha, to je zajímavý téma, jako zrovna. Jo, jo, určitě, určitě, no. Tak nějaký poznatky nám k tomu. Ale já jsem dokonce pak jsem dal i příspěvek, to bylo po golšáku, že kdy to máš ještě úplně čerstvé v hlavě, takže jako kdo by jako poradil. A sjelo se, to byla ta storka, a sjelo se fakt hodně jako lidí a hodně kvalitních právě, kvalitních závodníků a dostal jsem spoustu skvělých rad. Okay. Jedna z toho by byl teda ten krk asi. Ale teďka, co jsem začal dělat, to, co jsem nedělal a hrozně to pomohlo, nevěřil jsem tomu, tak jsou ty zuby, ty chrániče. To už asi 4 roky rozhodnu, že si je koupím. No. Ale fakt, normálně bych to dal na stejnou úroveň s páskem. Věřím. Fakt jako extrém. Já si říkám, stačí se podívat na ty nejlepší, co dělají. Stačí je pozorovat, nemusíš se s nimi bavit, pozorovat je a vzít si z toho tady ty věci. Jo, to není tak jako ze strany, že mají, jestli nechtějí zničit zuby, prostě třeba jenom, jo, ale ten tlak je obrovský, že jo, taky. Několikrát bolí po závodech jako pusa, tak možná ti bude bolet i tak, že jo, ale to je jako dobrý point, to je zajímavý. Zjistil, takže se mám koupit taky. Určitě se jako koup, no. A já jsem zjistil, že jsem já vůbec jako mě nezatínal zuby při tom zvedání. A teďka, když je prostě zatnu, mám jako by opravdu větší sílu. Okay. Jsi to tělo, jak je propojený nervově, že jo? To, jestli tady budeme mít jednou toho našeho fyzia, tak to zjistíte takových věcí, vole, že to je normálně Harry Potter jako fakt... Černokněžík, to, co se mnou udělal... Ministr Kouzel. Fitku, no, to nepochopíš prostě, jak ty body na těle prostě fungují, jo, ty receptory a všechno, a to je podle mě s tím spojený taky, jo. Takže to je dobrý point, jakože vlastně, takže když se jako zakousneš, tak se ti méně umotá hlava třeba u toho přemístění, nebo u toho před tím tlakem a myslíte tím, že se ti jako v té hlavě, dejme tomu, nějak třeba prokrví dřív. Hele, těžko říct, s čím ten tlak, že to třeba fakt... neudělá, že se už předtím jsi takový, nevím, máš třeba větší tlak v té hlavě a teď tam taková změna třeba, nebo víš co? Jo. Asi nějakým takovým způsobem to funguje. Těžko říct, prostě to funguje. To je hlavní. Ještě nějaký rady ti tam přistály? Zároveň na závode, když to je venku, tak sluneční brýle, že to je taková klasika. Pak hodně technický rady. Já jsem to třeba přemysťoval, že jsem to měl hodně jako nahoře jsem dával tu páru. A zjistil jsem, že de facto stačí kousek na ten pásek. Jo. A spíš jakoby dynamicky. No, taky tak dělám. Ale jít do toho jako rovně s těma zádama, já jsem byl hodně v předklonu a to je taky další věc, že když to prostě přemysťuješ a koukáš do země, tak pak když přemístíš, máš 2 metry, tak jakoby se ti hlava točí, že jo? Jasně, souhlasno. Takovýhle věci. Či musí vyzkoušet všechno tohle, jak mu to sedí. Prostě se musí všechno zkusit, no. A to je ten důvod, proč jakoby jezdit na závody, že jo? Protože kdyby byl právě furt zavřený v té tmě, tak prostě tohle to jako nezjistím, no. Je to tak, no. A byly tam i babský rady. Jo. Například zázvorový čaj. Jeden frér mě napsal zázvorový čaj, zkusil jsem to a taky to pomáhá. Jakože před tím nebo potom? Předtím. Fakt to jako pomohlo? Nebo fakt to jako pomohlo. Nebo ginger shot, když si dáš třeba nějaký. Zkusil jsem to 2x, asi by fungoval taky, ale zázvorový čaj. Zázvor, co by měl, zázvor, já si myslím, že zázvor taky něco dělá, je, nevím, může možná srovnává tlak nebo něco, jako, ale jo, tady ty ginger shoty třeba jsou taky jako super věc, jako, nejen na imunitu, ale obecně, nebo pomáhají dokonce vstřebávat minerály, jonty. Takže když máš extrakt ze zázvoru třeba, což je v tom ginger shotu, v Kulíškovi vlastně v tom Forte, tam je taky zázvorový extrakt. Jo, to vlastně dává. To je další věc doporučená, to je Kulíšek, no. Tak jo, Luboši, proto mám 5 otázek ze světa stromenů. Jsou poměrně jednoduchý, tak uvidíme, jak se vyznáš ve tvém vlastním sportě. Tak jo. Tak první, jak bychom proto měli od flow vlastně vzorečky, jo, ale ještě jsme je nestihli dovíst. Každopádně ty budeš stejný náš ambasador, to můžeme už jako říct. Mimochodem to video je sponzorované Flow Nutrition, že ano. R10. Každopádně budeš ambasadorem, takže doplňky budeš mít, takže pohoda. Dobrý, dobrá, můžeš. Tak, kdy se konalo první World Strongest Man? Jaký rok? Jako takovýhle otázky, jo.
1970? Dobrý tip. Jedna. 70 to je určitě. 77. Přesně tak, je to 1977. Tak já jsem si nebyl jistý. A já si to pamatuju, že můj táta je 70 jako ročník. Jasně. A právě jsem tenkrát jako říkal, že to bylo jak, že už prostě, nevím, že byl jako ve škole, už nevím, něco takového. Ale jakože to, ale nevím, jestli jistý. Ale kdo to vyhrál? Nevím. To netuším, ty vole. Další otázka, kolikrát vyhrál Zidruna Savička z World Strongest Man? No tak to je 4x, že jo. Přesně tak. Hmm. Kolikátý ročník se letos odehrál v Kolčáku? Poradím ti, Arda to řekl, myslím, že v autě, takže... Kamo, já si... Tak já to řekl, ale, já si nejsem jistý. Já mám dva typy. Tak počkej, dlouho šlo. Já nevím, 13? 15? Je to 15. Jo, 15. Protože já jsem nevěděl asi 14. Já jsem říkal totiž Leošovi, jsem říkal Golčáku, že jsou prvé 14. roční nebo něco a on mi řekl už jako 15, protože já jsem pamatuju 13. Já jsem taky nemohl řávat, jak jsem měl zlomený kotník. Jo. A to bylo 13 a už to jsou dva roky, já myslím, že to je rok, že jo? To jako utíká hrozně. Jaký je světový rekord na loglift? No, jakoby Iron Baby, že jo? Ale je to takový ošemetný. Ano. A já teďka nevím, jestli to je 229. Nebo 230, ale myslím, že to je 229. Jo, proč já žiju ve 30 teda? No. A taky ho neuznáváš ten rekord. A či, pojďme no, to probrat klidně, no. Rychle. Tam to bylo ten, že ten lokal byl hrozný. Z určitýho úhlu, prostě neměl zamklý lokty. Jo, ani nohy, no, bych řekl. No, že no. Prostě nebyl vůbec zamklý. Jo. Ale těžko říct, jestli Aaron by zamkne lokty. Jako upřímně, je to Afričan, který je větší ještě než ty asi. A je to brutální jako tlakař, no. Jako jo, no hele, jako prostě těch 226 toho Zidruna se, to je jako legendární, no, ale zase jako třeba ten Axel, co dal Iron Baby těch 217? Myslím, že jo. Tak to jo, ale asi až na pátý pokus. Já vím, ale i tak to bylo. Prostě jo, jako to bylo, to je pravý. Ale já to spíš beru jako ještě větší jako nesmysl, víš co? No. Jako, co se ten, kdo ví, jako Excel dělá, tak jako pětkrát přemístit Excel, to, tak už nezvedneš jako nic. Pro Babyho je přemístění to nejtěžší, že jo? No, protože mu by to tlačí polem 230, jako, taky. Nebo 220 by na tom Excelu polem dál. Takže Baby 229, no. A to stejně jako by nemá cenu, protože příští rok Ondra Fojtu 230, že jo? Takže... Ty jadu, snad jo, no. Snad jo. A, ale ještě jsme u těch rekordů. Teď on dával Ondra kolik? 8x100 pare na tréninku. 8x150 a jako, vlastně jak je 10x. 10x za minutu. To nejde, že Residrona říká one rep is 6 seconds. No, to myslíš, prostě. You can't go faster. Vipram, no, asi. Nejde jako pestě. A loni dával Hooper, byl před rokem Giants, jsem koukal na Instagramu, jsem to sdílel a dával 8x150 v těch, vole, sálovkách, nebo v čem to zvedal, v těch botičkách, vole. Skoro bez bandáží. Tak dával taky, no. On tady ještě teda dvě rychlí, když jsme u toho Ondry, tak jaký je český rekord na loglift? A sakra. Přesně. 207. Já bych řekl 206 teda. 206,2. Celých 2. No to je 207. Ale ten tréninkový dal 212 nebo 200? To byl Pepřín, který dal 212. Jo, Pepřínu dával 212. Ale zkusil nakladně Fojtu 212 a chyběl kousek jako no. A poslední, no? 206, no. A byl jsem u toho. Byl jsem u toho. Já, tak jako se má dopamatovat furt, no, tady ty... To jsou niance, 206. Hlavně, jak jsem říkal, příští rok 230. Jaký je tvoje PR-ko na loga vlastně? 160. 160 a bylo to nakladně? A bylo to zrovna nakladně, já jsem to nedal, těch 165. No a dneska můžem říct, že jsi tam se 140 jako ládoval opáčka jedno za druhým, že by člověk řekl... 140 striktně a předtím 105krát pushpressem s přemístěním. A pak ještě nějaký vibe. Tak jako 20 kg je rozdíl, že jo? Ale prostě... jakoby, já nevím, Golčák je jak dlouho zpátky. 3 týdny. A no, prostě nedal jsem tam ten základ, no. To bylo 155. Ale musím říct, že teďka fakt, prostě... jak jsme se právě bavili o té kládě, co všechno jsem jako doporučoval, tak fakt jsem se na to teďka hodně zaměřil a fakt se v té kládě cítím úplně jinak, než jsem se jako cítil. Jako opravdu dneska, dnešní ten trénink jako byl, bylo, že ta kláda jakoby je o dost silnější, než byla, no. Já vypadalo to fakt jako líp, než jsem jako čekal, že fakt je úplně peříčko, no. Jako i technicky všechno, viď? Jo, v tom golčáku je to prokletý takový, no, je těžší, ale jako
Jaká asi ta kláda? Já jsem ji nikdy nemohl šanci, co jsem mohl poprvé zvednout, bohužel jsem byl zraněný, ale jaká ta kláda v tom golčáku? Je ten jinkovský dub hodně? Já jsem slyšel názor, že je skvělá, ale že i není, takže jaký je tvůj pohled? Ode mě, že je skvělá, jako neuslyšíš, jo, to je jasný, ale jako fakt objektivně přijde, prostě. Přijde mě, že je uší, poměrně dost jako kluská, ale co jako mně přijde takový fakt jako špatný, tak je tam to pódium udělaný. Mm-hmm. Já bych byl fakt jako radši, kdybychom to zvedali na těch dlažicích. Zbytek lidí zase nechce na dlažicích, to je těžký, tak jo. Jasný, no, ale... Je prostě to je... Jo, ale... Většina lidí to chválí to pódium, ale s tvojí hmotností to asi pružíš, jo? Právě. To je právě, prostě, to myslel. Když si tam prostě stoupnu já a plus ještě ta 150 plus kláda, tak jsem jako na trampolíně, no. To je masakr, takže dynamika se ztrácí, že jo? Pak třeba musíš striktovat jenom. Budu muset, no. Nebo tím Viperem, no. Ale já mám takovou teorii, já jsem to fakt neskoušel, ale já mám teorii, jsem jako koukal i podle ty stability, koukám na to několik let, a když se podívám, jak z toho pódia jsme koukali na tu kladu ze zhora, tak mi připadá, že ty madla jsou malinko vejš, než jako uprostřed té klady, což samozřejmě třeba na přemístění může být fajn, že hodně lidí mi říkal, že přemístuje se jako skvěle, ta kláda. To asi jo, na přemístění ale že dobrá, pak ten, jak všichni nahoře straglujou v tomhle tom, kdo prostě je zvyklý na hodně stabilní madla nebo hluboký madla. Když vlastně jsem řekl, možná blbost, když jsou madla vysoko, jak přímístní by na něho by zase tak lehký, no to je jedno. Zkrátka nad hlavou je prostě nestabilní, že to těžiště je jakoby na to prostě ona nemusí rukou být úplně vejš, ale prostě není vycentrovaný to madlo. Takže prostě a všichni nad hlavou dělají prostě blbost, že? Jasně. A zároveň, když se koukneš na ty tlakaře, který tam poslední dva roky vyhráli, nebo byli fakt jako dobrý, což byl teďka Funiok a Ondra Fojtů, já jsem se na to koukal zpětně, oba dva skočili a šli do zádu. A to jsou zároveň takový jako tlakaři, já nevím, mám třeba nějaký disciplíny, kde mě techniku vůbec nemusím řešit a jde mi to úplně přirozeně, což u klády prostě fakt jako případ není. A fakt se v tom jako peru a hodně se do toho musím skládat a takovýhle věci, ale pak jsou zase naopak lidi, kterým ta kláda prostě vyhovuje a strašně jim prostě sedí a jak jsme říkali, že prostě Fojtů dal těch 8 opáček se 150 kilama a fakt to lítá jedna jak druhá. To je prostě... A potom to je taky, ale že jo? To je prostě... No ale jako co to vlastně teda udělá, nebo co to znamená pro tu kládu, samozřejmě to náměstí je taky lehce z kopce, to možná může být, ale to, že oni to vytlačejí a musí doskočit lehce dozadu, aby to celý vyrovnali, tak mě taky ukazuje na to, že to není úplně vycentrovaný, jak by to mělo být. Zajímavý point. Dobrá analýza, no. A stejně i tak je to legendární prostě, víš co, ten, si každý chce vydat loga v golčáku. Možná jako právě z toho důvodu, že jo. A ta kláda je vlastně nádherná, to je úplně, víš co, jak svět úplně, víš co, i s tím nápisem, jakože, doufám, že si ji zkusím, no, konečně, ty jo. A ještě, co jsme to chtěli, to asi jedno. No, já jsem chtěl ještě zmínit poslední otázku, která mi přijde jako fajn zmínit, jestli tušíš, jaký je národní rekord na atlasové kameny? Na zdvih atlasového kamene? Tak, to vím naprosto přesně. A to je 200 kilo, jelikož a kdo? Držitelem já. A zároveň, to máš jedný ku jedný. Bodyweight, atlas, fejška. Ale držím to společně s Jirkou Dejmalem. Ten atlas měl být nadávací, že jo? A já myslím, že těch 215 už jsme právě my nadávací měli. Už tam byl naložené a tady to... Jo, ale byl to ten nadávací, viď? Ale já jsem to měl zvedlý asi třikrát, dokonce nebo kolikrát. A vždycky jsem mi převážil. A já jsem právě přemýšlel už před tím závodem, že vlastně nandávací atlas je jako skvělý nápad, ale zároveň tam bude, když nebude plnej, tak tam bude vždycky nějaká fuka, která se převalí. Jasně, nenapadlo, že to bude jako v tom lítat. A já teda nevím, jak to vypadalo, já jsem tam nebyl, ale jako... Ale a to se mně právě stalo třikrát. Já si myslím, že těch 215 bych reálně mohl dát, ale tím, že prostě jsem to zvednul a vždycky se mi to převáželo dopředu, tak jsem to bohužel nedal, ale zároveň zase ten atlas tam zvednutý nakonec byl, ne? Tím Rakušákem. Že to nakonec dělal, takže jako, že by to nešlo zvednout. A třeba v Americe jsou ty Ball of Steel populární, ty nakládací železní atlasy, že jo? A tady si to představ, prostě máš kouli a do ní sypeš a jak sandbag, prostě když tam bude půlka sandbag, tak to bude lítat. Že si peš v těch Ball of Steel dáš mekotouče, jakoby. Tady si peje olovo a nějaký jakýhle věci, prostě do toho vyloženě kousíčky maličký. Ale já doufám, že teda bude Kolín. A tam by měla být 205. Tam by měla být 205. Ale zároveň jsme se právě bavili s Jirkou Dejmalem po tom závodě, že jo? A tím, že jsme držitele oba, a Jirka Dejmal asi ten závod nepůjde v Kolíně, takže 205 tam asi nejspíš nebude. Jo, takhle, že ti tam nedá, jako. Jirka, prostě, no. Čau, tady taky uvidíme někdy. Když on nerad mluví, tak to bude těžký, no. Bude povídat se spolu, no. Můžeme si tady psát na Messengeru.
A máš tam ještě něco vítěho, nebo já tam ještě něco vytáhnu? Ale ještě bych v rychlosti projel tu stravu, protože to je samozřejmě nedílná součást. No. Jak vypadá tvůj jídelníček? Můj jídelníček vypadá tak, že já se stravuju, jestli to jako víte, tak já se stravuju podle metabolických typů, jestli vám to něco říká. Ano. A to mě sedí jako hodně. Klidně vysvětlete jenom třeba tvůj. Ale vlastně v podstatě metabolické typy, každý nějaký máme a ten ukazuje na to, jak jsme se vlastně stravovali. A to trvalo několik prostě stovek tisíc let a toho bychom se tak nějak podle toho stravování vlastně měli držet. Měli bychom jako zjistit ten svůj metabolický typ. A jak? A jak, tak nějakým určitým jakoby dotazníkem buď, anebo úplně ideální cestou pokus omyl, anebo jakoby... Já jsem teďka v tom zajetý třeba už jakoby natolik, že opravdu poznám potraviny, které mě nesedějí a které mě jako sedějí. To znamená třeba ty, jak to pozná člověk, prostě trávení, nevím, třeba ta plnotost, nebo když si to vrací. Jsou třeba i případy, tam jsou i nějaký určitý jako vitamíny, který pro ten metabolický typ jo, pro který metabolický typ ne. Mm-hmm. A určujete se tam i dokonce jako věta, že pro člověka, pro určitýho člověka, no tak úplně znova, teďka jsem se na to zamotal. Já to můžu rozumět zatím. Pro nějakého člověka, co může být lék, tak může být pro druhýho jed. Jasně, jo. A fakt jsou případy třeba vitamínu C, když si ten člověk dá jako nějakou fakt jako hodně vysokou dávku, tak to prostě pozná. Že mu to ten vitamín C třeba prostě nesedí, může se jako osypat, může mít prostě různý takovýhle nějaký určitý příznaky. Alergickou reakci. Já třeba, když si dám nějaký určitý typ ovoce, tak prostě mě pálí jazyk, že jo, nebo štípek. No jasně, jo, tak to taky, ale... Takovýhle co třeba, který to může být zhruba, víš to, jako z hlavy? Hele, vadí mě rajče hodně. To je vlastně ovoce, víš? No. Vidí třeba na nos. Rajče je ovoce od roku 2011. Dokonce. Dokonce. Předtím to byla zelenina, ty byla tak najednou... To je rajské jablíčko. Vidíte, co se všechno rozdíte. Zjistila, že to bylo ovoce. A jsou paradajky? Paradajky. Paradajs je ráj, že je rajské jablíčko, my byste nevěděli, jako, to je taková asociace. No, to mi napadlo nedávno, jako. To ti napadlo někdy? No? Nenapadlo. A spoustu dalších věcí. Vlastně jsou ty metabolické typy rozdělené teda na rychlé spalování, pomalé spalování, sympatikus, parasympatikus. Jasně. A já se zařazuju teda, sedí mě hodně to rychlé spalování, a to znamená prostě červený maso, hodně jakoby třeba rejže, takže máš spíš jakoby jasmínovou, že jo, na bazmaty. Okay. Jako tam jsou jako minimální rozdíly, jasně, jo, ale tam jsou jakoby takový spíš, nejance, já mám taky radši jasmínovou teda. Ale spíš jakoby se třeba držet pečiva. Jo. Držet se spíš, jakoby třeba vejce, že tak jo, jsou ale... v podstatě ideální pro všechny metabolické typy. Ano. Ale ono se to jakoby ve výsledku točí kolem takový té klasiky, kterou prostě jedí jako všichni nějaký sportovci, který se pohybují kolem. Já mám třeba u sebe vypozorovaný, že jsem spíš jako opak, no. Jako než třeba ty, že... Spíš jako bílý maso, jo. Já jsem jedl, třeba několik let jsem jedl prostě půl kila denního hovězího. No. Dneska mi to zabilo. Hmm. Jo, že se radši sám krutí třeba. To ono, no, právě. Jo, ty ale to právě. V praxi. Kolik toho masa sníš? Přímo nějaký teda, jak jsem řekl, já bych možná celý rok. Jako třeba teďka, toho je fakt jako bodo smíň. Možná bych pokud říct, co jsem jedl, když jsem měl právě třeba těch 200 kg. No tak to pojď hned. Ale hnedka. Jo, full. Hele, já musím taky říct, že jakoby jsem neměl každý den samozřejmě stejný, jo. Jasně, ale taková jakoby klasika byla prostě k snídaně. Kdybys dělal full day of eating, tak jak by to vypadalo? Dobře, snídaně, 10 vajec. Slanina, toasty, 3-4. Voda. To byla svačinka, bylo většinou nějaký ovoce a nějaký třeba mysli tyčinka, něco takového. K obědu bylo hovězí z rejží. Mm-hmm. Kolik hovězí? Hovězího půl kila, rejže půl kila. OK. Pak jsem měl zase nějakou svačinku, to bylo zase nějaký jakoby ovoce, nějaký tyčinky před tréninkem, po tréninku protein. Proteinů byly třeba 4-5 jako odměrek s banánem, nebo spíš s banánama. Jasně, stresem banánu. Nebo zase s nějakým ovocem a večeře zase maso z rejží. Že toho masa se dostaneš na kilo zhruba? Kilo, a ty krása. A to znamená, že jsme na kile masa zhruba. No, na kile masa a teďka co se změnilo? Ještě ty makra zhruba víš, nebo ty kalorie, jaký byly v tu dobu? 10 000 určitě. Jako takhle to vychází zhruba na těch 8-9. Bílkovin jako raketa, že jo?
No, a jo a večer. A to vlastně ještě dělám. Cheesecake? Hele, cheesecake jsem nedělal, ale mám hodně rád shakery, že normálně prostě mlíko, protein, banány, arašidový máslo. No, ale jakoby já jsem prostě dělal ty obrovský shakery. Jo, že jsem fakt jako třeba zvolil to mlíka. 2000 kalorií prostě třeba shake. Prostě fakt úplně. Dělaj Ondra, teďkon, že jo? Že jsem to jako fakt pil jako ne, podle mě to je jako celý večer, no. Jako když už máš sníst takových kalorií, tak proč všechny ty kalorie jako žvejkat a jíst, jako no, to je šílený. No. Dobrý, no. Takže zase, dobře, ty sliny, chceme přetrávit něco a tak dále, OK, ale jako je to extrémní sport. Ale zase, třeba, jasně, jakoby sliny ti dokážou nějak určitě najet nějaký to trávení, ale zase, když je ta strava jako rozmixovaná, jestli to pro tak to nepočeš, trávení pak ve výsledku jako není jako je to lepší. Já to třeba stejně taky trošku jako v puse jako no, pro ženu i tak. No, jo, že no jasně, no. Jo, takže no, když to máš prostě hustý, že jo, když prostě no, tam máš. Jako, hele, když to řeknu blbě, kdyby jsi vzal tom hovězí z rejží a rozmixoval to s vodou, vypil to, tak podle mě to trávení může být dvojnásobně rychlý. Jasně, no. Vlastně, tak to je jako, takže no a přílohy byly teda, jak jsem říkal, jsem jako od začátku hlavně hovězí. A přílohy byly rejže, těstoviny, brambory, ale pak byla specialita, a to jsem měl možná nejčastěji, to byly krokety, že jo. Já až tam miluju krokety. Ale jakoby prostě ty mražený krokety. Miluju krokety. No, a do trouby jenom prostě. No jasně, nebo horkovzdušná fritéza. To jo, je... Tak to úplně prostě žeru, no. Miluju. Ale teďka jsem musel vyřadit, no, trošku ty krokety. To je miluju krokety, kámo. Nemám rád krokety. Jsi divný celý, jo. Star Wars krokety, jo. 1,50 m. Takže ale tak, to... no. A hodně vomáček teda jsem taky jet. Jakým jsme, jakože namáčecí prostě, nebo opravdu síčkový nebo ne, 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 namáčecí. Jakože majonéza, tatarka, knedlíky, no jasně. Jasně, jo, přesně tak. Ty věci, no. Jasně, knedlík s tatarkou, mimochodem. To jsem jakoby jednou měl. S vajíčkem třeba. A je to strašný. Je to fantastický. Mě to vůbec nechutnalo. Tatarka chutná všem, ve všem, ne? OK, a teda změna jako ne, že máš prostě méně kalorií, nebo jsi změnil něco? Změna je, že prostě v podstatě ty jídla jsou hodně podobné. Ale je to menší množství. S tím, že masa je furt stejně, furt okolo toho kila, ale třeba těch příloh je míň. Vajec nedávám 10, ale prostě 5. Mm-hmm. Máš hladový teď. Ale ani ne, člověče. Jsi se adaptoval. Jsi hladový typ teda? Jakože těšíš se na ty jídla, nebo to do sebe jak jako forsuješ? Jakoby mám hlad prostě od mala. No, myslím, jo. A ne, tak třeba, já říkám, mě se třeba změnilo jako, jo, za ty roky. Já jsem ve 20 jsem se... Tak to budeš ještě mladý. No, ale přesně tak tomu jako chci dostat, že já jsem se neuměl jsem si představit, že bych se nenasnídal hned po probuzení třeba, nebo do půl hodiny. Dneska vydržím do 12 třeba nejíst. Ale pak mám teda hlad jako a večer, že jo. A to je právě ono, pak se dostáš do debilního jako rytmu prostě, nebo frekvencí jídla a tak dále, ale už to zvládnu, vůbec mi to nevadí. Já jsem třeba i produktivnější pracovně, víš, že se nenajím. Ale teď se snažím zase jako vracet zpátky a vždycky na ten trénink bude lepší, ta pravidelnost a tak dále. Jasný, no. Ale jako toho jídla si myslím, že mám furt jako třeba těch 5-6, jako je to o něco míň, ale spíš co jsem jako změnil a co jakoby se hodně změnilo díky tomu ta váha, tak je prostě fakt dělat nějaký to kardio, no. Že prostě opravdu, protože já jsem byl, no, ale člověk si třeba ráno, na lačno právě. Jo, chodíš. Jako dělá jako úplně nejvíc. Ty jsi někdo lačnej, jo? Jsi ve 4 ráno, ne? Jsem se probudím, tak jsem lačnej, no. Takže spíš jakoby z tohohle nějakýho hlediska, no. Protože já jsem měl taky zavedený, že ze začátku, že prostě jakoby spalovat kalorie navíc, tak jako jsem šílený. Jo, jasně. Mě to dělá takový problémy prostě nažrat a já to tady budu spalovat, že jo. To je vlastně, no. To jsem právě byl ze začátku prostě, ty vole, že mě bylo líto hubnout, že jo. Nezašukáš, ale zajistě přistupujeme. Když prostě jsem si uvědomil, kolik už to stálo peněz, že jo, tak teď je prostě líto schodit, no. No to je pravda, no. To jo. Ale my se s tebou pak nefotili, ty lidi, víš co. No jasně, no. Mám tady ještě nějaký tvojí vzory, životní třeba, nebo právě strongmanský, sportovní. Vzory. Vzorové. Vzory. Nevím. Vzory to už je. Kde je tvůj vzor? Vzory. Sportovní by to byl... Kdybych měl říct jako jednoho sportovního vzora, no jasně, tak jakoby z nějakého silového sportu bych řekl Briana. To je šok, že jo? Ale třeba bych řekl Michael Jordan. Asi. Okay. Jako takže jsi viděl seriály a no, jasně. Viděl jsi jako i ten R, Zrození legendy. Viděl jsem, samozřejmě no, dobrý jsem to viděl. No. Jo, jako mě hodně baví jakoby tím přístupem
tak fungoval právě s tím týmem a zároveň prostě, a to se váže i prostě k tomu Brianovi, že jo, jak se rozjíždí teďka ty značky, rozjíždí závody a všechny tyhle ty věci. No. Tak jakoby i na tyhle ty věci jako já poměrně dost jako přihlížím u nějakých, které když už řekneme vzoři. Aha, ok, ok. Vzoři. Zajímavý. A vlastně všichni jsou basketbalisti, že jo? I Brančo je basketbalista. Brančo je vlastně taky basketbalista, no. To vlastně nosíš i jeho boty, ne? Na závody. To je ne, jako ono, hodně strongman nosí Jordany, že jo? Jo, takže... Jordany jsou jako v podstatě skvělá obuv, no. Jo, ještě to mám tady napsaný tipy do tréninku, jo, to jsme jako tak nějak řekli. To jsme jako probrali, no. Bych asi nehrotil, jestli ti by něco napadlo, tak možná jako to, ale nevím, ještě... Teďka třeba jako hodit. Úplně tip navíc. Aha. No. Jak taky jsem zlepšil poměrně dost ty tlaky teďka za hodně krátkou dobu. Tak večer před spaním těsně mám 2 kilový jednoručky, jako úplně prostě nic, že jo. Ale... Jako děláš rychlej piano, jo? Já normálně rychlej piano. Ne, vole. Jako normálně rychlej piano, fakt, já už myslím, že už to je pryč, ty. Ne, opravdu, normálně prostě upažování, zapažování, z toho opakování. On to dělal bicák 30, jakoby, že jo? On dělal v obojí, že jo, tak jakoby bicák 30. Ale jakoby na nějakém principu to funguje tohle, že jo? Prostě prokrvení, nějaký regenerace, mobilita, že jo? Zároveň jako člověk by si řekl, že prostě před spaním dá 600 opakování na ramena, že ti to zničí. Naopak, ne, jako, jak se to prokrví, jako, hele, tak naopak prostě ta regenerace mnohem lepší. Přiznám se, že jsem to dělal s těma rukama taky. No. Na kole ještě. Ale ono to je fakt dobrý. Jako jo. Ale když tomu hlavně věříš, ty to máš, jakoby, nemáš být mě narost ramena, ale my tomu věřili, že ti nerostou ty ruce, že máš takový objem práce, že jo. No. Jsme ani neviděli, co je objem práce, ale věřili jsme tomu a to bylo to nejdůležitější. No. A mě se spalo dobře, ráno jsem si říkal, to jako narostlo, víš co. S tím si ten kilo tvarohu, až jsem si to. Jasně, takže takhle. Hele, to je dobrý tip, jako, to je zajímavý. A možná to vyzkoušíme tak ze strany. Ale zkus to. Já měl podobný, že jsem třeba takhle chodil různý zapažování facepully s expanderem. Třeba jednou týdně v den volna, jakoby navíc, taky všude z toho opakování, ale přes den jako normálně. A strašně taky jsem se cítil pak s těma ramenama dobře. Je to, co nestíneš na tréninku, třeba udělat takovou mobilitou a nějakýma rotacema, víš co, a kontrolovanýma rotacema, tak to uděláš jakoby doma. Vlastně expanderem a možná vlastně podobný princip, jakoby jo. Tak jo, poslední segment dnešního podcastu, dnešního pilotního dílu, tak je to grip challenge. Máme tady grip test a dáme Lubošovi 3 pokusy a uvidíme, kolik vlastně, tam je to v kilogramech, kolik vlastně padne. Ano. Doufám, že nám ho nezničí teda. Tak zkusit. Jsi tam vlastně nastavit, že jo? Takže, nebo můžeš si dát takto, a když si to můžeš stoupnout. Kolik je opravdu... He, to nevíme, ale víme, že Ondra Fojtu dal 90. 90, jo. A já jsem šel asi 69,3 před 3 dny, asi na 3 pokusy, jako masakr. A fakt jako to musí být úplně psycho, jako to musí být úplně o život, jako jo. Tak to Lubaši. On to pak ukáže, jakoby, že nemusíš se to koncentrovat. Okay, on to ukáže ten pík, takže mě jenom prostě mačkej. Máme postroj. Hovno, vole, a já to chytil tak jako blbě. Nevadí, no, to je první pokus. No, tak to bylo lepší, to je takhle, podle mě. 60,23. A fakt kam musí úplně, jak kdyby si rozmačknul jabko prostě, úplně. Ty klouže, ty. No, já vím, no. Tak pojď, prostě najdi si, no. A je to 81,1. Mhm, si kneš pauzičku, možná hrozně vysiluje, jako. Nebo ty levou, jestli chceš, ale. Ale teď jsem do něj líp chycený, no. Tak jsi zkusil, vyhovuje ti to ta vzdálenost? Jo, jako? To pohodě. No právě lidi si myslej, že to je jakoby takhle, alebo to je jakoby takhle, že jo? Jo. Jakoby tou dlaní, jakoby, není to jakože vložený těma prstama, no, bych to říct. Prostě jak na kufrech. Tak jo, tak. Tak pojď, 3. pokus. Zvinč to úplně dovolen. Hele, žít nebo zemřít, jo? Nic jiného nejde. No, asi rekord, no. 90. 82,6, to si myslím, že dobrý. To si myslím, že je dost dobrý. Máme tady vlastně první rekord, no. Vyhrál. Jo. Dobrý, no, tak uvidíme. Myslím si, že budeš jako chvilku nahoře někde, no. 82, myslím, že by je docela dobrý. Hele, ještě Ondra dal 90, jako jestli dá někdo kilo. Kilo, no. Jako pár adeptů jako máme, jo, že jsou jako docela silný gripaři nějaký, jo, ale... Jakože ten Ondra má celý dobrý grip, mi přijde, jako no, má dobrý všechno, že jo. Jako třeba... Tak a poslední je, teď to vypadá, že to ukradl z jednoho rozhovoru, jo, jakože
jestli tě něco sere prostě, co tě štve obecně. Co tě sere? No nechci právě taky říct, ale mně se to strašně líbí, tady ta otázka prostě, jo, že můžeš říct cokoliv a ono v tu chvilku, když se na to zeptáme, nečekáš to, tak vlastně řekneš pokaží třeba něco jiného a pak doma si říkáš, já jsem měl říct vlastně tohle z toho, že mě sere, já nevím, trans nějaký tady ty věci. No. Tak jako by prostě sere tě hodně věcí, že jo, ale zároveň jak jsem prostě tak nějak flirtu, tak mě zároveň nesere vůbec nic, že jo. Jasně, necháš to plynout. Ale právě teď, když jsi se jako zeptal a bavili jsme se tady tak nějak o těch stromen věcích, tak asi bych tak nějak, co mě vadí právě třeba jakoby kolem toho strongman sportu a co mě třeba vadí tady právě nějak v České republice třeba, tak si myslím a už spoustukrát jsme tady měli zmiňovanýho toho Ondra Fujtu a myslím si, že jsou tady tyhle ty kluci strašně moc jako nedoceněný. Mm. Že furt se tady předhazuje nějaká ta stará škola a nějaký ty starý jména, což samozřejmě jsou to legendy, jo, pro mě. Já jsem mě samozřejmě taky, no, na Golčáku prostě, ty vole, když jsem tam přijel s kámošem a tak jsem na něčem měl úplně jako, že cože, jak tohle to můžu všechno zvedat. Jako člověk respektuje, že jo, extrémně prostě. Úplně fakt jako respektuju, opravdu jsou pro mě jako ikony. Ale zároveň vím, že teďka prostě kluci jako Jandra Fojtu a Lukáš Pep, tak jsou úplně nikde jinde. Mm-hmm. A mělo by se to podle mě prostě nějakým způsobem takovýmhle jako brát. Mm. A jak bys to jako chtěl brát? Protože já vím, že třeba kluci odmítají závody, protože nemají konkurenci. Co jejich slova, jakoby, takže jakoby... Aspoň máme šanci, víš co? V tu chvíli... Přesně, ale jako jo. Já jsem jakoby rád, že občas nepřijedou, ale hele... Už to vydá dost. Nějaká určitá asi větší jako propagace by se mi líbila, víš? Třeba by se mi hrozně líbilo to, co děláte vy. Vlastně to, co děláte teďka vy, že si tady zařizujete teďka nějaký nový podcast, teď jsi s nima točil, ale to by podle mě měla dělat právě nějaká ta liga, nějaká ta právě nějaký... Proto jsme se toho jako chopili, protože tohle to je můj, já říkám, můj nějaký sen, ale prostě přemýšlím nad tím, my sleduju třeba OKTAGON, já jsem nějaký fighterský no, přesně, jako fanatik, přesně. Ale sleduju to a co oni dělají, vytváří ty příběhy. Jo. A ty nějakýho člověk, nějakýho zápasníka, o kterém bys v životě jako neslyšel, oni z něj udělají někoho, tím, že ho natočí, jak je doma, tím, že ho natočí, jak je v přípravě, přítelkyně, jak felí na kafíčku před zápasem. A ty najednou si přijdeš, že ho znáš a najednou mu fandíš druhý den. A slyšel si o něm den předtím jenom. Že jste vlastně v podstatě známý, že jo? To je prostě... A hlavně to je tak prostě nějak, fantastický tohle. Hlavně tak nějak zjistíš a přestane tady být nějaká taková představa, že jsme v podstatě jako velký lidi, který mají větší sílu než jako všichni ostatní. Víš, a mohlo by se to jako zařadit přímo opravdu, že je to sport. A vidět, že prostě ty kluci na to makají prostě úplně extrémně. Mm. Víš, a to víš, já bych to taky třeba rád dělal, jako, jak jsi říkal s tím OKTAGONem, takový příklad, jako samozřejmě na prostě takový rovně, ale tak za první to musíte sdílet, vy lidi. Tak. A běžte na Hero Hero, ať máme peníze, můžeme to dotovat tady ty videa. Protože a, zase, a musí chtít i ty lidi, že jo, ne? Každý chce jako za ním přijet, udělat s ním třeba day in life, jakoby. Oni častokrát chtějí, jako no. Já asi jo. No, tak to je jasný, ale právě tohle to je třeba, myslím si, že vy to právě tak nějak začínáte dělat. A to by byla teda jakoby fakt věc, která se mi jako líbí, a která by, ale já jsem měl říct věc, která mě jako sere, tak to je právě to, že by to právě mělo propagace. To, jak to dělá ten OKTAGON. Mělo by to dělat prostě ta liga, ale jakože prostě, nebo by vám mělo, aspoň když už vidí, že... Nebo chopit se to, jak se tenkrát toho chopil krása tím lobliftem. Obrovský boom, že jo? A najednou všichni víc, co jsou strongmeni. Jako přesně. Ale přesně. Bohužel, jak už to a prostě tam nevím. Jeden rok přijel Angela Krása a Golčák byl prostě narvaný. Vyprodáno. To bylo prostě... po střechu, ale je pravda, že by mohli třeba na těch sociálních sítích trošku víc. Nemusíme YouTube, mají své věci, prostě, musíme se snažit my, no. Já jako kdybych nedělal strongmeny, tak od Golčáku nebydlím zas tak daleko, ale vůbec bych nevěděl, že tam nějaký takový závod jako je. A pro nás, jako na začátku jsme se ptali, jestli Aš nebo Golčák, jako je to prostě úplně legendární závod, ale je to potřeba nějakým způsobem dostat podle mě do těch lidí a nemyslím si, že je to až zas tak složitý do těch lidí jako prostě dostat, no. Akorát prostě mít nějaký jako nápad, no. Jo, tak musí se toho chopit někdo jiný, prostě když pořadatelé dělají ten závod a už to má nějak zajetý, nemůžeme chtít po pořadatelích, aby prostě dělali videa, aby si zvali závodník, mají svoje práce hrodně, když jo. To je jasný, taky to není zadarmo a tak dále, takže uvidíme, třeba něco vymyslíme, no. Třeba, a jako, ale třeba, to je přesně ten můj exhibicionistický styl, jakoby pojetí, že bych chtěl, aby právě, když přijedou ty závodníci do toho Golčáku, nebo teda diváci,
tak budou vědět, ty, to je ten Luboš, to je ten, jo, co žede ten kilo masa, jo. To je ten, co hrál fotbal, měl 80 kilo a teď je tady a trénuje v průzvedu a prostě to je on a já jsem se na něj přijel podívat, pak se s ním třeba vyfotím prostě. Jo. Jo, a ne, že tam přijdeš sednout jenom protože bydlíš tam, v tom městě, a Luboš Klinecký, Bystřinec, Fojtu, koho? To jsou jako nějaký profíci dobrý, jako vlastně nevím, kdo to jako je. To pravda. Takže to, no, ale to je složitý v tomhle sportě, no, prostě. Ale tak šlo to ve fajtech, tak třeba jednou bude mít taky v hale závody, jako mimochodem Jirka Tkadočík třeba, že dělá obrovský závody jednou, ještě když byl začal COVID, tak já jsem měl moderovat 105 vlastně mistrovství světa, který měl být v Přerovský hokejový hale. A to mohl být velký start takových závodů. Takže jak tady ty haly, tvé, udělat takový Giants, jako udělat český, můj sen by byl udělat Czech Strongest Man. Jo. V outdoor. Ne, prostě klidně, ale jakože jeden, klidně dva dny, jak to je, ale prostě udělat jména den, že jo, top 10 borců prostě z celý třeba sezóny nebo ligy nějaký, já nevím, jak to, kvalifikace nějaká, klidně, to je jedno. A udělat prostě na nějakém takovém místě, kde všichni o tom budou vidět, já jsem obrovská propagace, všichni, jo, jakýhle videa, jaká produkce, dobrý moderátor, víš co, show, nástupovky a podobně, a prostě se udělá opravdu jeden jediný Czech Strongest Man, kde se tam všichni spojí, a to je jako hodně velký sci-fi, no. Ale no, bylo jako by to právě, fakt hezký, jako. A to je právě, že mně to nepřijde jako sci-fi. Když se prostě kouknu teďka do té Anglie a no zároveň jasně, a prostě důvod, proč jsem právě zmiňoval. To jinak, no, ale musí být, musí to jít dodělat. No, ale je tady nějaký určitý jako potenciál, si myslím teďka asi aktuálně, jo, toho sportu, to je proč jsem jako zmiňoval to toho Ondru přitáhnou, a Lukáše. Nebo to kluci prostě přitáhnou z Anglie. To je další věc, ale... Aspoň nějaký ty, no. Tak když se tam se fakt točí jako prachy, jo. Jsou sponzoři, diváci se to zaplatí, jdu si sednout do Albert Hallu, že jo. Má to si myslím velký potenciál, jako tady celosvětově je samozřejmě ten sport, ale zároveň teďka aktuálně i tady u nás v republice, a sere mě to, že se prostě to furt dělá stejně. Myslím si, že by prostě... Ale zase na druhou stranu nevíme, jo, možná nás to jakoby srát, ale zase vlastně nevíme, jak to udělat, nebo kde začít, nebo takhle, vlastně to hrozně, že jo, nám můžou ty pořadatelé říct, no, tak to udělejte vy chytráci, že jo, tak přesně, a tak to je my nikoho jasný, jako to nehrotíme, nebo takhle, jenom prostě říkáme, jo, ty sny možná, tedy bylo by to krásný za závodnici, takhle, a zase otázka, kdo jako přijede do nějaký plásnutý O2 arny třeba, než to je úplný sci-fi, ale kdo tam přijede, jako se podívat na ten Czech Strongest Man, to musí být úplně fakt ty fanoušci, ty to milujou. Fitnessáci prostě a tak. Což jako, jasně, že nějaký tisíce by se třeba naplnil, když v tom Golčáku třeba je tisíc lidí, jo, nebo tamhle. Kdyby se to nějak jako sjelo do jednoho místa, tak to asi by se zaplnila nějaká malá hala třeba, víš, jo. Ale mě, jak říkal, ale jak, že jo, nebo... Tak tím, že vlastně, nebo to, když jsi to říkal, že vlastně točíš video o někom, ten Octagon třeba, a najednou prostě máš nějaký vztah k tomu člověku, který ho vidí. Přijde ti, že ho znáš. No, a kdyby takhle ty lidi prostě to viděli ty videa, tak pak chtějí vědět, tak Luboš jde. Podle mě to je úplně zásadní. Tohle je úplně zásadní. Chtějí se těšit se na to, úplně fanděj. Jako asi tam nebyl úplný beefy, jakoby. No to ne, jasně. Když byl třeba, že jo, Hans s Jirkou Vytiskou, jako beef, tak to vlastně bylo podobný, to bylo strašně dobrý, to bylo dobře. To je potřeba něco takového. Řekni něco, dělej, řekni něco. No ty právě jako... Kdo tě sere? Kdo? Já jsem to říkal, že mě jako v podstatě nesere nikdo, že jo. Sakra. Ale prostě potřebuješ tam nějaký takovýhle tlaky. Vyzvi někoho. Potřebuješ tam zároveň i nějaký... Do kleše vyzvi někoho. Do kleše. Ty vole, přemýšlím. Sugar Danny. Halinu. Halinu. Tak máme závěr prvního dílu full podcastu. My děkujeme, že jsi přijal pozvání. Doufám, že jsi to užil. My teda jo, protože pokec byl dobrý, jo, teda za mě. Dozvěděl jsem se docela zajímavé věci, já jsem to jako nečekal. A díky moc a vidíme se na závodech zase. Hele, já taky díky moc, díky za pozvání. Jsem rád, že jsem mohl teda tuhle tu sérii pořádně otevřít, odpanit v podstatě teda. A jo, díky. A jak jsem právě říkal, že mě něco sere, tak jsem fakt strašně rád, že tady něco takového jako vytváříte. Děkujeme. Snad jo, no. Jestli chceš něco říct ještě lidem, nebo pozvat někoho? Mohli bychom se v podstatě rozloučit, mohli by pozvat na to YouTube a mohli bychom se rozloučit tak nějak teda pomým. No. Tak povídej. Společně, jo, na tři, jo, teda. Aha. Raz, dva, tři. Nazvedanou. Fantastický.